si ale počkej. A když si jde na pořádný židlí, na takovýhle. Hele, my volíme. V potrcálkách, které jako kvíli bubíčkách, to nikoho nebaví. To je pro Moraváky, ale ne pro Čechy. Zešážu. Je to tady? Je, ty vole, kdo to přišel? Čau, Miku. Zdar, borci. Čau. Zdar. Přátel, už to běží. Čau. Ahoj, co běží? No, už běží přenos. Tak jsem vystoupnul. Přátel, právě dorazil legendární Mirek Motička až z dalekého dávného východu. Ne. Jo, funguje to, funguje to. Já musím nazdílet... To... Jak to nakonec zprovozil? No, tak jak to bylo chytrý, no? To je stejné jak minule, to zase ne to. Mazej, mazej si tam stoupnout. Už tady na tebe... Já bych potřeboval odkaz poslat svoji ženě. Přes přátelé, kdybyste se podívali pořádně, Mirek Motička přinesl něco, že říká, abyste taky pili něco dobrého, takže jste vyzvali, že to jste všechno za hovno, takže přinesl jako nějaký honey. Měl ještě i fire, ale ten jsme rovnou zamítli, tak honey je lepší. Tady si stoupí. Aha, já si myslel, že se zabarem. Tak já jsem tam šel jako první, byl jsem vyhozen. No, sníšku máš, kde máš tu svůj sníšku? Já mám tady. Nemám. Dáme referenční vzorek, přátelé. Mirek říkal, že se skutečně chudná whisky, aby se konečně těch vizuálních naučili. Tak tady máš. Začátek je jako ostrý. Já bych jako drsný, ale jako... McKellen ze sklenice, tohle hordiu. To je samozřejmě. To je takový to... Tomu se říká hybridní válka. A jak tam vypadáme? Můžu si pojedat? No, tady jsme na obrázku, jak víš? Možná je lepší nevidět. Ale zase zpátky bude dělat lepší nevidět. Já budu zase tady za kameru se podívat. Ještě otázka, jestli tam už začneme, nebo jestli ještě počkáme, jestli připojí ostatní. Nebo jestli já nevím, jako vůbec jak to nikoho bude zajímat. Nebude, nebude. Moji ženu by to zajímalo, abych proto chtěl vědět, to se vysílá, jak když nějak někam. No, to je na YouTube. A to je, pod čím se to dá hledat? Pod Vyskařem. Vyskar. Vyskar. Nejde žena. A já bych to Mirku nedělal. Jako, jestli se nechci rozvádět, já bych to fakt nedělal. Ne, to musím jako... Paní Motičkou tímto pádem, bývalou paní Motičkou, ano. A všechno teda už tam běží, dělá se to už nás vidějí, jo? Všechny tyhle blbé vtipy. Už nás vidějí. Už jsou na YouTube. Už ještě nevidějí, což je nezapnul, kecáš. Ale věřím tomu. Teda tak těšíte se, víte. Dobré přijde. Panoptikum už začíná pomalu. No na to, že Mirek po celé cestě ovocné čaje, tak jako to nebude úplně vtipné. Ne, já jsem měl kávu. Jo, tak to už se blízká nejlepší čas. Ano, to bude větší. Jak říká, jak to hospodář před časem, tak bylo, rodičům zlobivých dětí, jestli vaše děti se neuklidní, tak jim dáme dojde espresso a řekneme jim, že Ježíšek neexistuje. Tak to my dneska říct nemůžeme. Můžeme. Neměli by se na to dívat děti? A můžu. Děti. Takže milé děti. Čí děti? Takže přátelé, já to zahájím. Jedno moje dítě se na to asi dívat bude. Takže přátelé, já to zahájím. Vítám vás u dnešního vysílání online degustace dvou babičů z České republiky. Je, a Lukáše Andrlíka. A Květa Motičky. A solidního moderátora, který tu bude uvádět občas. Ty to se snaží zasahovat co nejméně. To je mě, Václava Ruta. Takže vítám vás na našich stránkách. Užijte si. A já dám slovo tady těm dvou babičům. Bavte se. A nechci bych vás nazýval babiči. Já tady děkuju za pozvání, Mašku. No, jste babiči, to znamená, jste babiči. Je otázka, jestli... Pojďte lidi svoji... Babiči jsme byli, to bývávalo. Ne, jste babiči, bavíte lidi svoji produkci. Bavíte lidi svoji produkci, to znamená svoji diskou. Je fakt, že bavit můžeme jak negativně, tak pozitivně. Je otázka, jestli dnes to budete pozitivní bavit, nebo to negativní. Každopádně si z toho určitě něco vezmete. Ale Vašku asi bylo možná... Myslíš, že bude potřeba musí lidi vzat třeba prášky, nebo to neuklidně, nebo tak... Můžeme zjistit, kolik lidí se na to kouká a kolik jsme vzorku prodali, aby jsme viděli, jestli... Je to možný? Mě napadlo něco jiného. Jak víš, že na tom obraze jsme vůbec my dva? Věříš, že může... Já to neviděl. Přesně, my nevidíme vlastně. Kdyby Václav jako byl co k čemu, tak ten počítač, na kterém to běží, nemá otočený do místnosti, kde nikdo není, a otočí ho naopak, aby jsme se viděli. Takový v hudební branži je to přece ten... Ne? Odposlech. Tak, odposlech. Je takhle. Přátelé, nevím, jestli je o co stát, jo? Vypadáme jak to, jako, že jsem menší, jo, dost, jako což... No teď už je sedí, že já stojím. Tak se stoupí na židle. Já stoupí si na židle. A budete, potom možná budete trošku, já ti předávám tady takový stupátku, kdyby si chtěl. Ne. Kolik tady máme? Co já nepoznám, bude, tady jde obesko, takže já YouTube tam nevidím, no. Ale já se podívám tady na
nezávislé sledovatele. Takže to nebudeme prostě prodlužovat, budeme brát jako, že opravdu jsme vysílání, my teda nevíme, jestli jsme vysílání, já tomu pořád nevěřím, protože to je strašně divný tohle. Je to takové, jako zvláštní, možná, já nevím, víš o někom, kdo se bude dívat, že bys mu zavolal, jestli se dívá. Vím jenom asi, že Jirka Srb by se mohl koukat, ale... Jirko, jestli se díváš, napiš někomu z nás do Messengeru, že se díváš. To by... Já se, to je nezvyk, tam se musíme dívat. No tam, já se furt koukám sem. Ne, no, to se díváš. Takže ještě jednou dobrý večer, nebo dobrý podvečer. My jsme nevěděli, jestli se nám koukat nahoru, koukali jsme se, bo já jsme teda samovám. No. Možná, že nám teďka všichni napíšou, my už se dívat nebudeme. No v tom případě je to pořádku. No jistě. Můžeme z domu. Můžeme z domu. Já jsem dneska vyjížděl v jednu hodinu z Budějovic, tak zase můžu vrátit. Ano, ráno. V jednu ráno? Jednu ráno, no. Tak je to pustí. Má si jít, nebo tady kouká. Jo. Zatím. Tvoj přibude vše pár. Je to když možné, že my jsme při první degustaci dali čas na 19.30. A ty jsme ho teda změnili. Je to ze spoždění samozřejmě, protože... Jo, já jsem říkal, že tam není to, co jsem říkal. A teď jsme ho teda změnili na 18.30. Dobře, budeme brát, že to začínáme vysílat. Jo, původní termín byl 19.30, pak jsme ho změnili na 18.30 a teď začínáme takovým letmým startem mezi těmi dvěma časy. Jo, vstupu, Tomáš Rez poslal fotku. Jo, kouká se na to. Kouká se. Takže dámy a pánové, dobrý večer a dobrý večer. Dobrý večer. Vidíte na degustaci Old Cock a Goldwell, já jsem zapomněl, jak se ta lahve jmenuji. A k tomu přidružení vzorku. Věříme, že vám to bude chutnat. Já tady vidím, že jmenuji místo Gold Cocku přes Linkwood. Takže Vaďka je nastavená velice vysoko. A já už jsem kacal dlouho, takže Mirku, tak je to na tobě, já už teď budu jenom mlčet. Tak dobrý večer všem. Já předem děkuji Václavovi za to, že uspořádal toto milé setkání a že vám, že no, veřejně známých alkoholiků. To je pravda. Říká se furt anonimní alkoholici, my si všichni známe mezi sebou. Ano. A my se na to nestýdíme, my to hrdě přiznáme. Je rozdíl mezi anonymním a intimním. Mě baví pít. Já to řeknu narovně, já si za to nestýdím. Mě baví pít. Václavě to už všichni. Mě můj alkoholismus baví. Ano, dokonce existuje i řada jiných lidí, které baví. A máme to štěstí, že se tím můžeme živit. Přijde mě pozoruhodné na úvod, že jsme tady vlastně jenom my tři. Minule jsme potřebovali ještě dvoučleny jako support, aby jsme vůbec spustili přenos. Tentokrát to zdá se je o stupeň lepší. No a ta dnešní degustace, my jsme se domluvili s Lukášem, že bude, abych tak řekl, střízlivá. Ano. A já se chystám to prostě dodržet a bude to nezvyk. A mně přijde, ty jsi psal, no jo, to lidi budou chtít vrátit jako peníze a podobně. Za prvé, já vlastně ani jako nevím, že to vás tam posílal za peníze, já myslím, že to zadarmo. A druhák, jako opilecké vystoupení už viděli. Když možná, že si zaslouží něco nového. To je jako bys... Takhle, říkal jsi, že když jdeš na Stinga, tak jdeš vždycky na to samé, no, na to samé vystoupení a těšíš se na to, že to bude zase takhle dobré. My jdeme 19. července do Pardubic na Stinga. No vidíš. Když někoho zajímám, a poreferovat o Stingovi. A doufáš, moc ne, já nejsem jako odborník, ale vím, že o Stingovi se říká, že na Stinga chodíš proto, abys to slyšel zase stejné. Že je to tak dobré, že to chceš slyšet znovu. A v našem případě, jako sice to myslím platí taky, ale přesto se dneska pokusíme být. Já si myslím, že to úplně to naše všechno právě neplatí a všichni něco očekávají a že to není úplně dobře, že třeba právě dneska tu laťku nastavit úplně jinak, aby se vidělo, že jsme schopni... Nemenovat. Jaká laťka? Jaká Marie? No takhle. Teď jsem mi vás tam vzal vnážit a teď vůbec nevím, co jsem chtěl říkat. Že potřeba nastavit tu laťku jako jinak. Chtěl jsi to poslat nějak jiným směrem? Já jsem to poslal jako jiným směrem, protože samozřejmě ta minulá degustace byla vyhlášena, já nevím proč, já jsem ji neviděl. Taky ne. Neměl jsem tu... Přitom ona je prý na tom YouTube. Tu, jako vím o tom, ale nechci vidět. A... Ne. Ani se z nich zapamatuju, takže ani nevím, jaké to bylo. Takže já myslím, si že... pamatuju, jako že jsme seděli tam a pamatuju si, jak po mně Václav hrá, že kusem raše vyně. Tam? Tam. Aha. Tak pamatuju fakt málo. A to přitom se vypadalo jako nejstřízlivějíc. Jasně. To máš dobrý mimikry právě. Je fakt, že mi to málo lidí věří, že jsem třeba opilil tam. A je to pro mě těžké, ale aby jsme teda... Je pro tebe těžké, je to pro mě těžké. Aby ti lidi věřili. Aby věřili jsou opět, tam jsem fakt možná, ale... Policejní hlídka, já jsem úplně nezračky. Ne, nejsi, prosím. Jdete dál, jdete dál. Už fakt nemůžu, ale prosím tě, teď hraješ na nás. Tak to vůbec není. Ale je samozřejmě, že dneska budu možná s přibývajícími vzorky něco se malinko pomění. Ale tak aby jsme nesušili hubu, jak se říká, a šli rovnou. Já bych teda osobně navrhoval
začít těmito dvoumi vzorky, nebo tím Beamem Honey si přivez? Já jsem to nepřivez. Jestli to lidi dostali taky, jako dostali se vzorek toho Beama Honey? Jako Mirek se na to stydí, ale on na to má taky svůj vliv, jo. Já se za no. Beama Honey nestydím, ale nepřivezl jsem ho. Kdybych ho přivezl, tak se za něho už vůbec nestydím. Ale nepřijde. Já jsem právě myslel, že to bude jako pokračování, že bych Goldkou, že chce navázat. Že ale jako právě... všiml jsi, že jsem přišel a v ruce jsem měl jenom tašku s věcma a ne flašku. No tak tu flašku jsem mohl jít v té tašce. Neuvěřitelné, co jste tady dělali? No my jsme se připravovali, protože... Celou dobu, co já jsem měl vizovit. My jsme budovali základ. Zpoždění jsem měl jenom u Brna a tady na Legerově ulici. Ještě zeptám se Vašku, jak jsou ty vzorky vlastně popsané? Tam jenom psal Golbe, Olkok a pak ty vzorky, co a jsme psali. A potom vzorek 1, vzorek 2, vzorek 1, vzorek 2, kde jste řekli, že jim to odtajíte až na degustaci. A tady, to propisoval... A to dopisoval na to. Jo, to dopisoval já preventivně, jako jsme to náhodou... Tak vykopni. Koho? Olkoka. Tak začneme tu degustaci. Tak to dopijete tím najevo? Musíme ne, tak to ale já se budu komparativně srovnávat. Několik sklenek. Ano, budu potřebovat několik sklenek a potřebuji jenom trošku Old Coku. Vy si teda také doma nalejte Old Cock starého ptáka. A půj tak. Zlatého. Proč je tak vulgární? Zlatá bude studna. Vlastně jdeš? No, uvidíme. Toto je každopádně Old Cock. Je to láhev, která... To je taková malá, milá, akorát do ruky. Je to vůně, ano? To je vůně. Mm. Božičko. Já jsem se roztřásli kolena. No teda, židlička. Já nechci, jako ne, že bych se asi stěžil, jako já se v tom vklidu, jako já nechcem se ve střední hovor, ale nicméně všimli jste si, nalili si kotce a mě nenalili. No ty nemáš kde? Já mám ty stěžko, jako připravo. Ty si schoval, jak schválí dozadu. A... Já bych se nevypadal jako alkoholik, jo. Stačí. I dymí. Takže jako nenápadně, jak na mě zapomínají, jo? Jdi mě alkoholik. Všechny poskyde, ubytování, přečti si vlastně... Co jsem tam opsal od tebe? Několik jako momentů k tomu vzniku. Podle mě totiž vlastně skoro bych se byl býval vsadil, že s ohledem na to, že obě ta balení proběhla e-shopy a podobně, aha, tak dočíst se cokoliv, co je na zadní etiketě nebo ty popisky na e-shopu, všichni vlastně ví, o co jde. Tak možná trošku víc, prosím? Jsem psal? No, psal to ty, já jsem to opisoval, že? Ale možná jako pár slov o vzniku té idei. Jo? Ta první edice, ta byla fantastická, o té jsme se domluvili a tam bylo skvělé, že zachoval tu myšlenku, já jsem si to nepamatoval. Já jsem byl tak opilý, že jsem si to do druhého dne nebyl schopen zapamatovat, ale když mě volal druhý den, tak vím přesně, kde jsem stál, v průtrži mračen v muzeu Slivovice, zrovna na mě padaly kvanta vody a ty jsi mě volal a říkal, Mirku, víš, na čem jsme se včera domluvili? A já jsem řekl, jasně, jenom ten detail, a ty jsi to na mě vysypal dál, takže jsem ani nemusel odhalit, že vůbec nevím, o čem řekl. A věděl jsem, o čem má řeč teda. Ano, pak jsem se chytil, naskočilo mi to a říkám, no jo, to jo. A ten nápad spojit zdánlivě nespojitelné, spojit střední Moravu a jižní Čechy, spojit je do jednoho jako takového celku, tvaru a vyměnit si vlastně, po výměně zkušeností si vyměnit i ty polotovary, to mě přišlo jako kouzelné, vypadá to, že to i spoustu dalších lidí bavilo. Nás to bavilo hodně a bavilo nás to natolik, že jsme se rozhodli v tom pokračovat. A vlastně tohle je druhé kolo, ano. A já jsem se tě takhle veřejně chtěl zeptat, my už mluvíme i o třetím kole, nebo o něm nemluvíme? Mluvíme o něm. Bude třetí kolo? Bude třetí kolo, protože, bude. Tak, a protože máme zaděláno, minimálně myšlenkově máme zaděláno, nebo ideově. Lahve ne, ale ty tekutiny už tam zrají. Tekutiny leží v sudě. To znamená, že zrají. No jo, ale jsi jen přezářený, ten vypadáš jako smrtka, ty vole. Já? Ne, ten menší. Já jsem se lehl, že už já vypadám jak ten hubený kostnatý smrťák. No tak to už... Já určitě vypadám jak hubený kostnatý smrťák. A... Myslím, že tady nikdo. No a ta idea vlastně v tomto případě doznala určité změny. V tom prvním my starou whisky, vy mladou whisky. Ano. A v tomto případě oba stejně staré nebo srovnatelně staré destiláty. Oba vlastně ty destiláty jsou nakouřené. Ano. Je to tak? Nebo jako, ano, jsou, ano. Silně nakouřené v tom našem podání, řekněme. A... Je to suši, víc. No, myslím, že mi ta whisky normálně chutná. Jako, co se stalo? Překvapení, co? Jako, že ti ta whisky chutná? No. Mně taky, ale... To je zvláštní. Je to zvláštní, a minulý ti taky chutnala. Je moc suché.
No je to old cop, no? Tak je v něm 40% old value, že jo? To je ono. Proto to chutná, jasně. Přátelé, když se budete ptát, proč vám to vždycky chutná, tak je to... Díky 40% podílu jihočeské favoritky Patriotů Old Well. A 60% zlatého zdraví Patrioty, kolik ptáka, se má zkouká? Zlatého ptáka, toho je tam 60%. Jsou to teda dva silně nakouřené destiláty, které jsme scelili a Old Cock dozrával nikoliv ještě v dalším nějakém sudu, ale vlastně dozrával v tom samém sudu, ze kterého my jsme vycucli to, co šlo pak do Gold Well. Takže jsme to nalili zpátky do repasovaného zhruba 280 litrového sudu z bednářství. Tak to původně nevíme odkud, ale repas proběhl v bednářství Bařina a právě v tomto sudu po jeho repasi ležel ten náš nakouřený destilát, který byl posléze doplněn 40%, které ty tam cítíte prostě 40%. Proč je to tak pitelné, že? Zlaté studní. Ano, jistě, ta jihočeská pitelnost je v tom úplně cítit. Jako, a já v tom trochu cítím ta jihočeská blata. Že? Ta bláta? Ta blata. Ty se cítíš toho bláta? Ne, ta blata, jako... Já bych bahnitou whisky? Ne! Já už jsem na strach, že... Rašelina, blata, rašelina, nějaký... rašeliniště. Tak to tak, tam, tím jsem mířil, tady tím směrem, jako... Ale uznávám to, že jsem... Zjižníček. Na rozdíl od nás, my ano. To není vhodná. To je zajímavé, takový, ale to necháme. A to je zajímavé, zajímavé. Protože ta naše část v té lahvi je skutečně nakouřená rašelinou ze společnosti Rašelina Soběslav a z naleziště světlí, které mě teda Jirka Šinogl poučoval, že to nejsou jižní Čechy, ale já myslím, jsou to jižní Čechy, podle mě světlí je jižní Čechy. Je to u Soběslavy? Já mám pocit, že ano. To žádno, tak to je jižní Čechy. Jsou to jižní Čechy, domnívám se, že to jižní Čechy. Oni jsou takže s Vysočinou možná. Ta naše whisky je nakuřovaná rašelinou z jižních Čech. Jste blázni. Ale dobré, když na to mají, na takové experimenty, že? No. To je malá židovská firma. No. Jakože jsou drazí? Ne, já nevím, já jsem o ní nekupoval. Aha, a vy máte rašelinu s kama, odkud? Tak já teda se přesunu od tebe k nám. K sobě? A budu mluvit úplně stejně, akorát, že ta naše náplň je opačně. Takže ne. Úplně stejně, ale opačně. Úplně stejně, ale opačně. Spíš, že jsem chtěl zmínit, u tady té věce, protože nemá smysl vyprávět o složení, my jsme teda poskytli nakuřovaný destilát, který dozrával sudu po víně Marsala. Už jsme honěni. No to ještě, tady jste jenom hudka, chlapci. Tady se chlastá. Tady se popí. Takže může, počkej, můžete cítit, jak z Old Cocku, tak z Gold Wellu jistě cítíte právě takovou tu hutnost, řekněme krémovost Old Cocku po vypalovaném sudu. A u nás tam cítí taková, řekněme, kořenitost, ovocité tóny, lesní ovoce právě po té Marsale. Někdo by možná řekl, že to nějaké čokoládové tóny, ale myslím si, že ve spojení obou viskách mi to tady osobně jako hrozně chutnalo. A když jsme právě vymýšleli, protože to spojení samozřejmě nepřišlo, jako že jsme si řekli, tak já ti dám tohle a ty mě dáš tohle. Nebo naše společnosti si vymění, spíše řečeno. Můj správce osloví toho správce. Tak jsme samozřejmě vyzkoušeli spoustu různých vzorků, které jsme si každý z nás doma mezi sebou porovnali, ochutnali a zjistili jsme, já že... ještě pořád některé mám doma. Jo, pořád. A řekli jsme si, že tady takové... Já už si tady. Ne, to je proměrka a já se pak dopiju. Já šetřím sklo a mycí prostředky, protože bude špatná doba a má si šetřit. Já se kudá pince zložit. Určitě se má šetřit, já bych byl prošetřen. Takže já si lidi... Já bych se prošetřil. Pořád... Já myslím, že možná bych nevážím, když je to po cestě. Doporučuji plzeňský prasdelí. Ano, reklamní okénko. Výborně. Malé pivo bych si možná. Výborně. Takže opět nejsem pouštěn ke slovu, když teda se rozhodnu něco říkat, ale dobrá, možná, že během večera nějaká ta minutka ještě přijde. Teď, Lukáši, teď. Mluvil jsem o těch poměrech, takže to všichni víme, to si došlo vzadu. Ale další věc, která je jako, myslím, velice důležitá zmínit, a to je to, že všichni byli zvyklí u první edice na ty černé půlitrové lahve, z kterých byli nadšení a byla to pecka, prostě nádhera. A byla to Lukášova práce. A dost lidí teď psalo, a vy jste nás zklamali, protože jsme chtěli prostě hezčí obaly a jako zajímavější věci. A my jsme původně, ta původní myšlenka byla taková, jestli ještě to asi můžeme říct, to není že... Jako, já to jenom jako sám přátelé, je taková technická podmínka, obaly nepijete. A? To je zajímavá myšlenka?
ale velice účelná. A původní myšlenka byla taková, aby to bylo jako trošku recese, že si tyto dvě lahve vyměníme a tato láhev bude mít etiketu Goldwell a tato láhev bude mít etiketu Old Cock. A že by to byla hrozná sranda. Tak malinko. Jenže pak jsme v tom hektickém roce, kdy oba jsme byli opravdu velice vysoce zaneprázdní, narazili na to, že se má narodila cena v tom roce a měli jsme taky svých starostí dost. Narazili jsme na to, že kdyby jsme jenom propojili naše grafiky s tím, že prostě musíme pošlat loga v křivkách nějakým způsobem, než prostě se to... Takováhle věc, která třeba vás konzumenty vůbec nenapadne, ale pro nás jsou to věci na týdny až měsíce. Takže opravdu se propojíme jenom graficky, než naši vlastně grafici si to přidají, než se ty tiskárny mají všude zadaná naše rozměry, že jo. Tiskárny, kde tiskneme my, mají tyto rozměry. Tiskárny, kde tiskneme vy, mají vaše rozměry. Teď bychom to museli vyměnit. Tak pak tam padla myšlenka, že teda vy byste vytiskli naše etikety, vy byste vytiskli vaše etikety, jak se to předáme, kdo to bude, jak bude fakturovat. No, zkrátka, bylo to velice složitý proces, z kterého jsme teda rádi potom vycouvali, protože bychom si ještě lahve převážili a bylo to také komplikované. A tak jsme usoudili, že taková jako jednoduchá věc je, tak půjdeme každý ve svých hlavy. Jako proč by ne? Jako, proč se není špatné, ale tak to zkusme, ale jako co uvidíme. A myslím si, že některým lidem se to líbilo, některým to bylo jedno a některým bylo štvaní. Opravdu? Ne. Já jsem nezaznamenal na reakce. Pokud má někdo připomínku k balení Old Cocku, napište mě. Nemyslím si, že na balení Old Cock. Myslím, že spíš se to možná jako nástíkalo. Promiň. Máte-li někdo jako... Já jsem se s tím nesetkal. Takže pokud by mě někdo chtěl jako sdělit tady tuto připomínku k tomu, že jsme to nezabalili tentokrát do těch mimořádně nepraktických černých lahví, které jsou fakt na houby. Tak. Nekomunikuješ na sociálních sítích, málo. Kdybys tam komunikoval lépe, tak bys věděl, že ty lidi tam měňovali. A? To je možná jako připomínka do budoucna. A? Na co zaměřit. Ale jako já tě přece nebudu poučovat. Ne? Jako když... Klepík se přece nebudu poučovat. Ne? Já furt doufám, jako, že ten Facebook přestane být moderní a už se to nebudu muset ani učit. Myslíš, že ne? Ale... Nevím. Ne, zkrátka, to byl vtip, ale... Nebo nebyl? Nevím, nekomunikuju a nemyslím, že se to úplně jako změní. Jako, kdo na mě má trošku, zavolejte mě. Já si ještě neřekl, jsem právě jednomu rozezvanému fanouškovi slíbil, že on teda jako promine s tím, že ta třetí edice bude už jako velice vymazlené lahve. Takže to ještě nevíš, ale uděláme to tak. Co? Jako, musím říct opravdu... Jako Hulírkovi. Ne, to není Hulírkovi. To je od jednoho člověka tam od vás z Moravy. Možná, jestli se kouká, nebo se bude koukat, nebo zdravím. Čau, Luky. A on byl kohodě. A slíbil jsem mu, že... Luky, jo? Slíbil jsem mu, že... Je to člen fajný vyskařů. Může říct určitě na hlavu, se nebude zlobit. Pak se mě zastřelí jednou. A myslím si, že do budoucna by mohla by ta lahev být jako proti zákazníky zajímavější. Proč ne? Tak udělali jsme černou lahev, udělali jsme svou lahev. A teď na potřetí se s tím jako dáme trošku víc práce. No, dáme to do igelitových sádků. To je nápad. Jako byli mi říkat dřív takový ty... No. Vlastně to nepůjde. A proč mi to nepůjde? Zákon to zakazuje. Zákon o metrologii říká, že vlastně... Nebo ne. Zákon o lihu definuje, že vlastně to balení, za to balení musí použít plast nebo sklo. Aha. A plast jako PET. Dobrá. Takže do sáčku to podáme. Otázka z pléna. Nejmenovaný fanoušek se ptá, budou broušené krafy? Ne. Lalik. By jako jestli budou broušené, určitě do budoucna budou broušené karafy. By naši whisky v nich nenajdete, ale broušené karafy se dají pořídit na různých místech. Bylo by to příliš drahé. Já bych spíš třeba navázal, jakože stále zmiňuji, že... A se ručně broušené karafy. Ručně broušené karafy. No. Takový lalik třeba... My máme... Takový... Družbáře. Každý, kdo si sežene karafu, si ji může... Počkej, ale my máme na svochodce nového družbáře. Tam už to rok, nechci mu přivdět. Jmenuje se Franta. Ale to velice... Přijdit, jako, není to poznat ještě, jo? Ale... Je to právě poznat. A... Je tam už asi rok, nechci mu křivdit. On umí krásně ručně gravírovat. A různě jako dělá opracování těch lahví, bere si za jednu lahvacu 850 Kč. Takže když potom k té finální ceně přepočteme těch 850 Kč pouze za to broušení, plus samozřejmě cena lahve, ano. No tak se bude muset promítnout té ceny. Tak ty můžete hlasovat, teda, jestli chcete broušené lahve, nebo... My jsme vlastně uvedli na trh již dvě slivovice plněné do karaf Moser. A když odbočím trošku. Ano. A můžu říct, že to nejdražší na tom je ta karafa Moser. A já mám trošku problém
I když zase Mozer je Mozer. Ta forma přebíjí ten obsah. Mozer kontra František. František se jmenuje, no. Jedna věc je, jako, že umí gravírovat, případně nějak zdobit, zdobně brousit nebo brousit ty lahve. A druhá věc je samotná výroba těch lahví. Samozřejmě, to bylo jinak to broušené karafe nebudou, podle mě. Nebudou broušené karafe. Nebudou. Nezabrušuju to, že se to nemusí vybrušovat. Já bych se navázal, jako teď, když tím přemýšlím, když vydával Brooklynik Redder Steel, Blacker Steel, Golden nebo Golden Steel, jak se jmenoval, různé barvy lahví, tak možná nějakou takovou cestou jít. Třeba, ale to se ještě domluvíme. První lahve byla černá. Klidně se domluvíme teďka. První lahve byla černá, druhá je černá a třetí může být klidně jakákoliv jiná barva. Žužová. Třeba, to se ještě podíváme a to ještě čas, protože my vlastně ani nevíme a není jako žádná nutnost pokračování Goldwell a Olko vydat příští rok. Jako to... Vůbec nerovně není nutnost to vůbec vydat, můžeme to vypít. Jako. Jestli si někdo není spokojený s tím, jak je to zabalené, tak my to vypijeme a je to. A je to vyřešené, jo, jako, tak já nevím, jako co. Čelíme krizi prodeje limitek, ne? Protože to říkal Martin Žufánek, to už to bude pravda. No ne, vy jste se o tom spolu bavili, ten teček, že ty se to možná močen s ním. Já jsem namočen. Nepochybně, já jsem namočen. To je tím, že nejsi na tom Facebooku, no. A, ne, ano, mě na to někdo upozornil, já jsem to četl. Já jsem mu pod to i odepsal, ale... Nevím, jestli se to tam napsal, to neumím. Tak možná, že to napsal. Já jsem on v tom příspěvku píše něco. Že jste se spolu bavili už v Praze. Omlouvám se, Martine. Že jste se spolu jako řešili. Že jste spolu něco řešili a já mu tam píšu, proč jsme neřešili něco opravdu důležitého, třeba ženské. Ale mě právě zajímá, co jste spolu řešili u těch výrobků. Že se vyprodávají... Pomalej. Špatně. Ne... Já bych řekl, že... Já bych řekl, že... Čeho byste jako měli tady dosáhnout. No to je krása. Ale toto není broušená karafa. Já bych s dovolením upozornil, že ta karafa Třebíč whisky je to je to se tištěná, podle mě se tomu říká tištěná nebo tlačená, jako jo, to je vlastně vytlačené do formy a to je... Poslali jmenový fanoušek, prosudal, abyste viděli, jak to máte... Vy se máte fanoušek? Nejmenový fanoušek, nemůžu objevovat. My se nedozvíme, to je jedno. My se to dozvíme. Jestli si myslíte, že budete vystupovat anonymně, tak to je to. Přesně tak, my taky nejsme úplně anonymní, každý nás zná, bohužel. No mě ne, ale tebe asi. Ne, mě taky ne, mě taky ne. Mě každý nezná, to rozhodně. Ale jo. Každý ne. Každý ne. Vy jsi každý? No tak vy z nás tady není člověče, tady tě zná každý. Je to fakt, že dneska tady v Praze nás zná, v této budově, každý zemí, ve sklepích každý. To je suterén, to ani není při zemí. Ale to je underground. Kdybychom šli nahoru, tak zazvonil na ty byty, znáte mě? Jo, před rokem jste tady zvonil na všechny byty a říkal, bohu tady přespat. Ve třech patrších zazvuš, tak těm všichni budu znát. Já to všude vidím. Tak to je krásné. Co ještě jsi za zmínku, teď dvou lahví. Se to zasekneme. Tak je obsah okolo 49,20 se nepletu. Ano, a to je vlastně... To je naše standardní... Standard, ano. Náš standard a... Myslím, že můžeme odtajnit to, že jsme se dohodli i na tom, že my jsme se dohodli na tom, že využijeme ty naše standardy a příště to bude ten váš standard. A nepletuli se, je to 46,3. Ano, je to takhle to je, ale my ještě nevíme... A mohu se zeptat jako otázka do pléna. Proč tyhle ty standardy? Proč u vás 49,2, proč u vás 46,3? Nedokážu říct, no takhle, měli jsme to, jestli tady můžu komerčně reagovat, tak když jsme v roce 2019, když jsme šli do prodeje, s Vaškem Svachem ochutnávali. Vy jste chtěli prodat Vaška původně. No ne, to ne. Ochutnávali vzorky ze sudu, který by eventuálně mohli jít do prodeje do toho roku nerad vracím, protože to byl takový složitý rok. A hlavně byla chyba, že jsme to ochutnávali ve dvou, že? Teď už to víme, měli jsme to ochutnávali jeden člověk. Této věci není dobrá diskuze. Jsou prostě věci, kde je dobré říct, tak to bude, tak se to rozhodne. A pak ten člověk za to nese odpovědnost. Jistě. Čím více hlav, a já bych to chtěl takhle, takhle. To znám. A to je blbě, to už je teď blbě. Víme, tak to prostě nefunguje. Ale čirou náhodou, až poté, co jsme určili 46,3 opravdu, lidi mi vidí, že jsme si to vymysleli, že nás tu nevymysleme, Winston má 46,3, Legic ve standardu, Tobermory, vlastně to patří pod jednu stáj. Takže je kopírujeme, že jsme si to jako, to je strašná náhoda, vlastně tak není. A je to jenom o tom, že prostě jsme si od každého vzorku rozkapali prostě různé lihovitosti a tohle nám přišel takový pro začátek jako fajn. Takže to vlastně je prozaický úplně řečeno. Není tam žádná psychologie, není tam žádná rovnoběžka. Rovnoběžka trapná. To jste podle chutí, ne? Jo. My máme 49,2 pro to, že rovnoběžka trapná. Aha. Jo? Ale může za to Karel Pinka.
Může za to Karel Pinka. Tehdy, před mnoha lety ve Vízovicích jsme se sešli na takovém památném, řekněme, myslím, že jsme tomu říkali workshop, workshop bych řekl. Prostě vlastečka, no. Ano, ano, ano. Ochutnávka whisky v surové síle přímo ve viskárně, ale v červnu. Takže poté, co jsme ochutnali 6 vzorků přímo ze sudu, tak jsme vypluli ven do těch 35 stupňů Celsia. Bylo to Bylo to zajímavé, skutečně. Někteří měli problém dojít těch 300 metrů potom do toho kinosálu, kde jsme seděli, nebo takové posezení, řekněme, my tomu říkáme pracovní kinosál. No a tam právě jsme si v takovém jakoby užším kruhu řekli, že Goldcocku sluší cirka 50% alkoholu a 50% vody. No a v ten okamžik Karel Pinka vygoogloval, vygooglil Talisker kvůli rovnoběžce protínající ostrov Sky nebo přímo Palírnu. Rychle to vygoogloval, je to 49,2 stupně, to je ono, to je trefa, takže půjde. Takže byste vlastně kopírovači Taliskru. Ano, vy, kterým je to předhazováno, jste si to vymysleli sami, ona to málo doví, ale my jsme to prostě skopírovali. Já zastávám ten názor, že je jednodušší dobře skopírovat něco dobrého, než vymýšlet furt něco nového. Proto jste jako opustili ty 42 litr na 45. Jo, to má ještě jiné souvislosti. Já jsem se to My jsme to posunuli. Teď posunuli jste paní, že už prochází 45. Tak. No, myslím si, že to by možná stálo, aby se s tomu ještě malinko povinoval, protože lidi se i mě na to ptá, jako nevíš, proč jako Jelinci snížili voltáž na těch 45 sempletů? 45 upíti. Uvažujeme to. Jenom upítit. Jenom upítit. Jsme malá chudá židovská firma, máme toho málo, tímto sice ochlup, ale nafoukneme tu produkci, ale hlavně jsme tím šli vstříc, řekněme, takové mainstreamovější poptávce, protože jako na rovinu, nás, kteří se takto v úzkém kruhu anonymních alkoholiků scházíme na whisky festivalech a jiných podobných podujatích, je omezený počet. Přibývá nás, ale úplně podobným způsobem, jako aspoň mě ty, kteří už tady s námi nejsou, zase ubývá z druhé strany. To je jako blbé. A je to nevyhnutelný, prostě je to nevyhnutelná věc. A my jsme si říkali, že máme-li s nějakou naší whisky zaujmout ještě mainstreamové publikum, skutečně jako zákazníky, na které doteď cílila nejmenovaná značka whisky Střebíče, tak budeme muset snížit tu voltáž, protože těch skoro 50 je jakýmsi odrazujícím, je takovou prvotní bariérou. No a 45 se nabízelo, ty víš, je vždycky problém s kolkama, my v Česku musíme kolkovat, kolky XY čárka něco jsou úplně oser s prominutím. No a naše slivovice v 700 ml lahvích je právě 45%, takže těchto kolků máme vždycky dost, nestane se, že my jdeme stáčet a nejsou kolky. Prostě hlavně to nesmí říkat lidem, kteří si u toho nechali dělat privátní sudy. Aby se říkali, že je zvláštní, že mají nějakou podobnost na nějakých dalších lahví a oni to netuší, že to je díky těm kolkům, který zbývají, že? Který mi nechcem vyhodit. No. Já už to jako většině těch lidí říkám. Už to ví. Tvrdo. Já jim to říkám. No. Já jim říkám, já ne. Má to 62, já vám to zředím na 61,5. Jo? No, výborně. Já nemám. Mám tady nějaký, v listy tady má kolegy nějaký kolky, který potřebuje, nechce je na konci roku vylepovat, tak co kdybychom tu voltáž udělali, zrovna mi to chutlo nejvíc, co? No jasně. A je to doma. No. To je buďme realisti. Co tady takhle vidí, jak se dělá whisky, jak se dělá alkohol. Prostě to je samozřejmě vtip. Říkají samozřejmě, jak sofistikovaně to připravují, ochutnávají. To stojí v těch kravatách, stojí, že koukají na ty skleničky a později pane, ty vole, zbývané kolky, co si uděláme, kolci nebo, šup tam. O to, jak ty vole koupí. Mě v kravatě neviděl asi nikdo. Já jsem ale bílé košily, ano. Já jsem doufal, že budeš dneska svou hodu božovou košulu. Já už ho nemám. Ty bys... Měla nehodu. Tak aha. Já nehodu. Pohrysal si. Ne. Drknul z do ní, jo? Ne. Někdo si na záda mě někdo vyhodl červené víno. Ano, to bude jistě ten problém. Když ta bílá košela má na zádech červenou zvonu, tak je pak už jako na ní. Já to řeknu jednoduše. A ty má jako tu flexibilitu toho krku, jakože toho vyšším život, skoro 80 stupňů. Ale co ti brání vzít si jako plášť? Ano, ne, uznávám, mohl jsem přijet košili, ale prostě čelím v posledních týdnech jako určité složité životní situaci, která mě dovedla do toho, že jsem prostě dneska rychle sedal do auta tak, jak jsem byl. Bez košule. Bez košule mám
Ale mám takový jako pěkný svetřík, mě se zase jako líbí, jako je takový jako nový. Je hezký. Ne, není, není. Není ho jste prijet, mě tady poměrně chladno. To se jako stěžuješ, jo? Ne, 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 ne. Jsi bez kosím klubu, tady je skotská teplota. Ano, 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 taková stabilní. Ať je léto, ať je zima tady. 15 stupňů tam se vždycky prýma. No, takže máme za sebou dva vzorky, 40 minut mluvení o ničem. No tak tady musím zmatovat 60 minut, takže máme ještě 20 minut na 4 vzorky. A to je tak optimální čas na procvičení záklonu. Podle mě i v domácích podmínkách by každý měl procvičit záklon. Myslíš, že už by konečně jako Mirek Motička přijel, jo? Že bych přijel. Že musíš jako fakt tady, ne? Že to nebyla atrapa, gumák. To se právě pozná na tom záklonu. Ne, schválně nám napište do komentářů, jestli máte pocit, že tady nejsou. Že no, to se ukáže tím záklonem teď právě. Jo, takhle. No, jestli dokud neukáže záklon, tak nikdo nevěří, že tady seš přece. Aha, bohužel, tak... ti s tím mají lidi spojeného. Se záklonem? Se záklonem. No. Leta jogi. Ježíš, já jsem si měl říct toto tričko. Leta jogi se vyplácí. Ano, ano, já jsem očekával. Že... Ano, vyšel jsem, šéfe, omlouvám se. Aby ta degustace byla lehce atraktivnější, abyste nepili jenom vzorky, které už možná znáte, které máte lahve doma, tak jsme si každý připravili nějaké jiné vzorky, které ještě jsme nelahovali. A které doma nemáte. A Mirek se říká, že Jelínek je chudá židovská firma, ale... Malá chudá židovská. Malá chudá židovská. Tady vidíte realitu. Jo? Podívejte se na to, krásně to můžete vidět. Jelínci nové lahve mají na to koupit si nové lahve na vzorky. My ne, my musíme používat staré, použité, vylité několikrát, aby jsme prostě ušetřili za ty láhve, protože doba je zlá. Takže vidíte, kde si někdo vymýšlí a vidíte pak realitu, kde opravdu ten člověk o tom nemluví, ale skutečně šetří. Přátelé, jenom kde na to sloupě všimněte si, že ty láhve i ukazují na ty půlce. Jako velká láhev, malý člověk, malá láhev, velký člověk. Velká hubená láhev ukazuje mě. Ano, tak. Malá a spíš tlustější láhev ukazuje mě. A... To je vidět, že to je mimo realitu, ale dobrá. No, já jinak ty lahve, tyto konkrétní lahve jsou naplněné asi po šesté. No, ten to můžeš říkat, vy. Můžu, no. No, to nikdo nemůže vědět, ale... A kdo třeba ty etikety, kdo to je? No, kdo to je? To držete hobičkou? Ty to jsou dát hrozně dobře. No, tak to ukáž. Ukusili to. Ukáž, no. Ty jiné sundávali. No, sundávali. Tady kolega lítá v terénu, to jsou samý přehlídky. Poslavy, parády. Přebírky čeho? Modelky. Ne, tak tyhle nejde. Přebírání ocení. Dobře, ale vody to dávám. Já jsem přebíral nějaké ocení. Ne, já nevím. No, taky nevím. Jako, nemůžu to vyloučit, ale... Musíme si určitě pořadit, co budeme pít jako první, druhý, třetí, čtvrtý. Já jsem jako vždycky našel hlavě, jak se nařídil. Ano. Ty asi ne. Já asi ne. To znamená, já že jako obvykle ne. To bylo takže... silnější. Ano, jsou to sudovky. Ty moje jsou sudovky, no. Tak pojďme začít vzorkem číslo 1, pak náš vzorek 1. Váš vzorek 2, náš vzorek 2. Já se musím omluvit, ale já musím začít naším vzorkem číslo 2. No, dobře. Tak je jednoduše. Já to vždycky takhle, já se omluvám. Není to prostě schválně, ale je mi to hloupý, ale já musím začít zase vzorkem číslo 2, protože zase to nemá posoubnost. Ale já si myslím, že to by to nevadí, ne? Já jsem si trošku prostičí jako logické myšlení. Pijeme vzorek číslo 2. Bez hlavinku, to je potrá vzorek číslo 2. No, Old Well. Tak, hoši, já vám dám lej. Lej to do nás pod tlakem. Díky. Možná vám to napsat do komentářů. Vám chutný všechno žilávek, jak to mám Old Well, jak to mám Dej mi deptá ze stečku. Jak se vám líbí to spojení těch dvou značek. Spojení Davida s Goliášem. No. Co se týče firmy. Jo, takhle. To malinko pokulávalo. Kdyby ty jsi byl ten David, tak bys měl hodil tím prakem do toho oka, viď? A byl ten blbeský dom, že židovské firmy, sebou sekne. A... Já jsem byl historický usídaný. Tož to je ale vůně. A teď co? Ty jsi si můžel tam? To člověku utrhne nos. Co to je? To je vzorek číslo 2. No a co to je? Tak to je fascinující, skutečně fascinující. Vzorek číslo 2. Já musím říct, že... Neřekneš nám tomu dokonce. Řeknu samozřejmě. Už jsme se malinko báli, že takové štají. Vůně u toho je to whisky je velice opojná, podmanivá a líbivá. Mě baví. A ta vůně mi baví víc než ta chuť teda, jo. A což je možná, já jsem to předpustovával. Já jsem chtěl dát, přátelé, ochutnat něco, z čeho bude v brzké době whisky na trhu. Ale je to zase mix několika různých sudů. Ale chtěl jsem, abyste ochutnali, jak to chutná ve fázi scelování, nebo před scelováním. A vlastně, co udělá
Ta whisky... Počkej, tak ve fázi nebo před? Před, před. Takhle, to tak jako jeden den, když vemeš whisky z různých sudů, podíly a dáš to do sudu a je to tam jako den, tak smíchá se to, ale má to před sebou ten proces toho scelení. Abyste prostě viděli, jak ta práce toho člověka, který whisky produkuje, je velice zajímavá, jak se opravdu ty chutě neustále mění, takže teď máte možnost ochutnat whisky, která půjde na trh, bude to vlastně naše core range whisky, která zjela v sudu Pukagoru, nebo je to vlastně různé sudy Pukagoru dohromady a vůně, mě strašně ta vůně baví, ta vela je už fantastická hned, co mě napadne, první jsou maliny. Prostě malinová, lesní ovoce, maliny, je to lehce zředí na 52, v chuti za mě, pokud se něco nezměnilo, to bylo takové lehce rozhárané, a to je právě tím, než ta whisky se spojí dohromady. Že ta vůně vám navodí nádherný předpoklad toho, že ta whisky vás úplně položí, což se asi nestane, ale ta whisky právě má před sebou ten proces toho ležení a samozřejmě to ještě ve finále není úplně přesně to, třeba co v té lahvi bude. Ještě pořád tam máme možnost něco přidat, takže vidíte, že ta práce toho míchače je velmi pestrá, obohacující. A říkám opojná, si, že... podmanivá, líbivá. Ano, opojná, podmanivá, líbivá, to si musíme zapamatovat. A že to opravdu není o tom, že vemu sud 1, 2, 3, 4, smícháme, dáme do nerezu, jedeme, frkáme to ven. Tak to prostě vůbec není. A ta whisky se opravdu vyvíjí. 1. ledna chutná jinak, 2. ledna chutná jinak, 3. února chutná jinak. Je to prostě ten posun, možná jsem ty datumy spletl. On by chtěl vědět, jak to 4. dubna bude chutnat. A zeptám se, kolika sudů je to vlastně mix? Je mix 4 sudů. Mix 4 sudů. A tedy vy ty 4 sudy kompletně slijete dohromady? Ne, jsou to části. Části těch sudů. Ještě menší firma než vy a my se můžeme dovolit prostě vzít si část těch sudů. A vzít si jeden prázdný sud a do toho jednoho prázdného sudu ty části těch 4 sudů o stejném objemu. Nebudu, samozřejmě, ne ty poměry nejsou stejný. Ještě znamená, jaký jsou to sudy? Proč jsou to ty 4 sudy? Pukagoru. Všimne Pukagoru, jo? První sud je opravdu originál sud Pukagoru, který máme přímo z Moldávie. Další sudy, který jsme si zkusili sami za vínem, přesně tak. Kagorem vínem. Další sud je bourbonový sud, protože samozřejmě ta whisky není čistý jenom, že by to bylo všechno jenom Kagory, takže tam je z roku 2019 výpalek sud whisky, která zrala sud po bourbonu. A pak je tam ještě malinká část sudu, která zrala pouze v českém sudu z českého vinařství, evropský zemní dub. Takže... A to vlastně velikost těch sudů je jako ty primární sudů, to je 50 litrů nebo... Sud po Kagoru vlastně je klasický barek, takže 225 litrů, ten je plný. Pak tam máme vlastně ten navíněný sud po bourbonu, to je 190 litrů. Sud český... Je navíněný jako ten Kagor, jak jste si dělali sami. Ano. Tak to je 190 a pak vlastně klasický bourbon zase 190 a ten český bednářství je 75. Ale garantuju vám, že prostě, to mě přišlo zajímavý, proč, co sem vzít? Prostě vzít něco, co máte možnost ochutnat v procesu výroby. Prostě ne něco, protože my toho opravdu máme velice málo, jsme mladá firma, takže mě přišlo... Malá nežidovská firma. My jsme velká nežidovská firma a proto jsme chtěli vám ochutnat něco, co teprve vznikne. A třeba si vzpomenete, až tu láhev otevřete, řekněme někdy v létě, jestli to vyjde na trh třeba v létě, myslím, že by mohlo. Porovnáte to a řeknete, ty bláho, to jako jsme pili tu whisky, dneska je kolikátýho 6. dubna, a teď pijeme 6. července nebo srpna, a ta whisky opravdu jako ušla ještě za tu dobu toho scelování. Další kus cesty. Lukáš, a ten sud, který se to sceluje, to je co za sud? To je vyšeptaný bourbon. Takže čistě nedává nic, tam je jenom oxidace. Ano, tam je jenom oxidace. Tam mi prostě chceme jenom ten čas, aby to ještě mezi sebou propojilo. A vlastně už nechcem další složku, která by tomu dávala další chuť. A to propojíme mezi sebou. A musím říct, že ten sůl jsem ochutnával nedávno a ten posun tam je opravdu jako neuvěřitelný, je to až neskutečný, prostě co ten destilát. Chce to fakt čas, než se to mezi sebou sedne, než se to fakt dlouho sáhle propojí mezi sebou. Než se to prodýchá. No a ty říkáš, že to bude korenč. No tak my máme korenč, ano. Jeden sud. No ne, to je teď v tuhle chvíli. My těch sudů máme hodně. Ale já, právě. No, ale já z toho udělám jeden sud, který se stočí k lahvi, a hned záhyb na další. Protože, ve stejných poměrech do toho samozřejmě ještě další. Ano, přesně tak. Ale no. Nechám to za ještě třeba po chvilku, takže to vlastně
bude jako vlastně starší, ale my to vlastně může... nebude korek. Je to korek. To každé bude jiné. Je to korek, který bude malinko odlišný tím, že já to například Teeling Destillery, a my to vlastně máme označené tak, že u nových etiket, to jsem na vás připraven, hoši, na vaše hnipové otázky. A máme, okay, máme hnipové. Máme hnipišné. Hnipišné. A máme rezervu okýnko. Máme za rukínko, kde u toho oranže bude napsáno datum lahován. Takže vy jste schopni si koupit Kagor, který bude lahován 10. července, vyprodáte za měsíc, nebo za dva, nebo za tři, a pak si koupit další, který bude lahován 10. září. A je to pořád naše whisky po Kagoru. Samozřejmě bude malinko její odlišnou chuť, nebude to úplně totožné, ale ten rozdíl bude naprosto minimální. Protože se bude jednat například třeba o 3 měsíce starší destilát než ten první. Ale tímhle tím právě jsme si pojistili to, aby jsme byli transparentní, aby lidi byli jasno, že ví, kdy byl ten destilát stáčen. A v našich podmínkách právě jak si říkal, velké nežidovské firmy si to můžeme dovolit, protože naše výroba je opravdu... Ty říkáš, mikro že nejste židovská firma, a si za to stejně necháte platit nekřesťanské peníze. No právě, to je židovská firma. Už jenom to platí těžké křesťanské peníze. Vy se necháváte také křesťanské peníze. Těžké křesťanské. Já tady tak na vysvětlení. Takže právě samozřejmě, až se jenom nastane doba, že takhle, jako si se budeme povídat, když jakákoliv jiná polina má jako range 10 let, tak jako to neznamená, že tam že ta veškerá whisky byla stočená 1. ledna 2015. Ale jako range to ne, my ke range přistupujeme jako jinak. Ne. Ten korenč by měl chodit pořád stejně, akorát, no? Že ten v tom sudu bude od třeba 20 měsíce díl, ten celý. A bude chodit stejně? No, to je můj cíl v tom, aby chodil stejně. Ne, jestli by nebylo lepší do nerezového tanku smíchat veškerý ten obsah, ne, prozdušnit to. Ne, takhle, já jsem přiznal jako celkem držím palce, protože smíchat stejnou várku ze 4 sudů. No, také to děláme už. To malinko, tak už čekáme 4 roky. Tu korenč? Ano. Asi si budu muset člověče jako koupit flašky u Jáky. Taky to Petr Komárek hodnotí a říká, že pokaždé chutná trošičku jinak. Ano. Ta korenč. Ta korenč. Ano, a ona každá korenč chutná pokaždé jinak, si znamená hlava. Malinko, jo. Ale není to cíl. Ne, buďme upřímný. My jsme mladí, my jsme můžeme dovolit. Jestliže mám dispozici 20-30 tisíc sudů, a můžu si vybrat sudy, které tam míchám, tak vyberám ty nejbližší a ta korenč je opravdu, není tak limitovaná. Když máš 4 dané sudy a když se vyvíjí každý jinak, tak samozřejmě, když to budeš chtít namíchat, tak ten poměr už nikdy nedostaneš úplně ten samý chuťový. Samý ne, ale bude podobný a ty lidi právě budou nuceni koupit si lahev s jiným datem stáčí, takže porovnali. Já jsem to takhle úplně nechtěl říkat, ale je to v podstatě... Limitka. O tom, abyste si to museli koupit. No ne, není to o tom, že musí, ale pro mě to zajímavost. Říkám, ok, je to limitovaná korenč. Můžeme tak nazývat. Ano. Ne, to si myslím, že jsem jako narazil na velice dobré pojmenování. Děkuji, limitovaná korenč. Samozřejmě, až jednou dosáhneme do věku, já tě nepustím k tomu vzorku, až dosáhneme do věku, že opravdu náš cíl je začínat nějaké číslovce 10 a výše, ale to bude za delší čas, tak potom samozřejmě chceme mít standardně lahve, které budou jako třeba vy, což nám, já vám ten věk závidím, ale bohužel my ho nemáme, tak to prostě, takže se s tím hrajeme, jak můžeme. Ale samozřejmě cílem každý pojemný je mít svoji 10letou a výše, nebo i mladší třeba, stejné chuti, a když může čerpat z velkého množství sudů. My když jsme pálili v roce, já to říkám velice často rád na degustacích, ochutnávkách, lidí, kteří tam chodí, my jsme v roce 2015 pálili 2 sudy, v roce 2016 4 sudy, v roce 2017 6 sudů, v roce 2018 nějakých 10 sudů, až v roce 2020 jsme u nějakých 30 sudů a od té doby děláme každoročně nějakých 30 sudů. 30. Jo, takže ty, když se budeme vracet do minulosti, tak prostě všichni ví, co už jsme vydali za lahve, takže už my nemáme kam šáhnout a já si myslím, že ta naše desetiletá bude v nějakém roce 2000, teď doufám, že se vaše cvak nedívá, nějakým roce 2030, že by mohla být první desetiletá. To by má slova. A do té doby budeme dělat takové taškařice. Ale já my se ani nestydíme, myslím, že je v pořádku, že tomu patří právě tomu k té mladosti a dáváme si 10 let na to, že si to můžeme jako dovolit. Kdybychom to dělali třeba ještě po 20 letech, po 30, tak už je to takové trapné. Ano, to už bylo trapné. Ale teď ještě pohodě. Musím říct, že si nalijeme vzorek. A u toho ti něco řeknu. Takže tvůj vzorek, který ty chceš pojmout jako číslo 1, je tento vzorek. Takže skutečně číslo 1. Linku, jo? Ano.
říkám si, proč se budu posílat Goldcock, pošlu normálně. Takové zvláštní, jak někdo jsi neříká, věď? Ty se jim docela líbí nebo nelíbí. A... Jo, jako, no, že vlastně nejsme zvyklí nemít živé publiku. Že? Asi jsme drapní, nebo... No, to jsme, to je v pohodě. Ale ty smajlíky jsou... Já bych možná, že... Jo, ale víš, jako, když to děláme osobně, tak je dobré to, že třeba rozpoutáš ty mexické vlny a můžeš testovat ty záklony a tak. To je tady taková intimní. Já na sobě šetřím, samozřejmě. To je v pořádku. Dokážu, já bych se ti šetřím. Já to jako skvěle. My jsme zvyklí máli, že firma... Taky v plánu, ale ještě to jako úplně nepřišlo, ale přijde to. Brzy, ta inflace, to víš, to víš. Dneska ještě můžeme, ne? Když můžeme, tak si ještě dáme a... Co? No tak... Se jako rozlídlo, že... To se jako rozlídlo, že dneska ještě si počí. Jo! Aha! Byla by škoda. Nechtěl jsi tady vybílit? Vybílit zrovna, já jsem vzal vápno. Já jsem tě vyčistil, ale ty jsem říkáš... Myslíš, že by Vašek odjel na 14 dní do Skotska, aby jsme tady vybílili? Ty vole, to je vlastně nejprve 14 dní, tak to bylo zaplakalo. Podle mě, když se vrátí po zítří. Každopádně, teďka jsem byl na jedné akci, to bylo hrozně vtipné, tam byl anglicky mluvící, jako... A on to teda byl, Holandem, Belgičan, to si nejsem jistý, mluvil anglicky a říkal, že je kouzelné, to byla prezentace o tom, jak se bude vyvíjet naše společnost do budoucna a tak, a je hrozně vtipné, že my Češi... Byl akcionář, jako? Ne, nemyslím společnost, byl jo, společnost jako lidská společnost. A bylo docela vtipné, on říkal, vy Češi jste v mnoha ohledech mnohem dál. Anglicky se pozítří řekne day after tomorrow. You need, potřebuješ tři slova. A v češtině máte pozitři? Geniální. Celá ta prezentace byla o tom, jako, jak ta budoucnost už je tady. No a my Češi jsme na ní připravenější než jiní, protože anglicky řečeno day after tomorrow, pozitři. Ale toto je vzorek číslo 1 z Vizovic, z Goldcocku. Není to Linkwood, jak je možná někteří, já nevím, jestli to vidět, ale je tady napsané Linkwood. Je to sud po Linkwood whisky. Přichází slyšná obsesko hni. Slyšná oseska ukazuje Linkwood. Kde je ta oseska? Mlč, stojí před tebou. S tou rádiovkou tady. Taky má pleš. No, jak myslíš? Toho dne to je nepříjemné, je nervózní. Je to nepříjemné. Já to znám. Neděláme s ním první. Já to dělám poprvé. A on to dělá poprvé, to je zajímavé. Takže každopádně je to ročník 2014, to znamená, že příští rok je to desetiletý Goldcock. A tenhle konkrétní sud je z palírny Linkwood, ta whisky je v něm 2 roky, tedy v době, kdy bude 10 let, tam bude 3 roky, cirka, minus měsíc. A je to tak, ta whisky vlastně je to druhá destilace od roku 2008, my jsme měli mezi lety 8 a 2014 tak dlouhou mezeru. Takže to ukazuje vlastně, že jsme se nikam, že jsme neuhnuli z cesty, no? Měl jsem na jazyku, že jsme se neposunuli, ale my jsme fakticky se spíš jsme nesešli z cesty, děláme to furt stejně. A v roce 2014 jsme destilovali takovouhle whisky, ročník 2014, už jsme několikrát lahbovali v nějakých edicích. Tohle je takový hezký sud. Já si ho beru, já jsem ho vybral na tady tu degustaci proto, že ta whisky je typický Goldcock. Ten sud je vlastně jenom ta nálepka, ta marka, ten for, protože ten sud, můžeš se zeptat, ten sud se k nám dostal za 30 liber z palírny, která jako moc single malt whisky vlastně nelahuje. 1% produkce Linkwoodu. Kde vy kupujete ty sudy? Takhle. Z těch 30 liber, jako možná. Je jich celkem 5. Taky je jich celkem 5 a byla to halus před pár lety. Kontaktoval Linkwood, byl pro nás. Ne, to bylo jinak. Ten příběh není špatný. Jsou to sudy, které jsou od brokera, od vlastně nezávislého plníče. A, to jsem se právě zeptal, že bych suploval ty whisky hnidopichy, jaký Linkwood v tomhle se zrál? Po kolikáté? Nevím. Kolik let? Nevím. Jak starý je? Vůbec nevím. A čemu tě to je? Nevím. Čemu to je, přesně. A, nevím. A já na tom chci dokumentovat to, že toto není důležité. A, byl, to je důležité... a ten sud voněl ještě, byl cítit jako ty whisky hezky, nebo jako všechno? Jo. Byl ještě cítit. Co byl předtím? V čem byl ta whisky předtím? V repasovaném sudu české provenience.
ten byl podle mne, ten ano, ten byl pravděpodobně repasován ještě u Frizelky, ale vyrobený původně ještě do dola. To znamená, ten sud je 40 let starý. A ten sud je burboňák, nebo je to šedý? Ne, ten myslíš ten limburgundský, to je... Dá se říct takhle? To je po Bourbonu. Vostovka, to je po Bourbonu. To je po Bourbonu. Já jsem si ho teďka zkusil představit, je to sud po Bourbonu. Mm-hmm. A má takové namalované to víko. Si říkám, herbe, doufám, že mají potravinářské barvy. Ale... Určitě, samozřejmě. Ale je to... Je už... A si říkáš, že to je nějaká chemická? Je, tam prostupuje ta hnědá barvalinku. Ne, takhle, podle mě ten sud nemá výrazný vliv na tu whisky. Ale... Je tam za fermeš, z té barvy. A, vidíš? Někdo to odhalí, někdo ne. Lukáš na to přišel jako první. Jo. Ale mě na tom baví to, že skutečně já jsem si tím tak jako dopřál, protože je to sud po Linkwoodu, je to whisky, která jako single malce prostě jako je hrozně málo. 1% produkce té palírny jde na malt whisky a je to vlastně palírna, která je extrémně tradiční. Její předchozí majitel dokonce odmítal nechávat vysmíčit pavučiny. Je takový for, jako spíš for, ale takhle, ten sud už tomu tolik nedává, je to archetypální ukázka Goldcocku budoucnosti. Neposunutá nějak výrazně jiným směrem, tohle je Goldcock budoucnosti a pravda v sudovce. To znamená 59 řádů. Je to prostě... A Goldcock v budoucnosti bude i v takové síle? Budou i sudovky? Sudovky? Standardně? Sudovky budou. Jako standardně? Tak. U desítky, protože vím, že... Hodně jich se mě říkalo, vím, že se vzpomíná nějaká diskuze. Já to nechci vylučovat, ani potvrzovat. A plánujete i... Neříkám nic a myslím si svoje. Plánujete i u těch desítky na těch 45, nebo zůstanete u 69? Diskutujeme to. S kým to diskutuješ? Zatím se sebou. Takže s pár dalšíma lidma, třeba teď s tebou. A nahodile s každým, koho potkám. Ne, to přeháním. A je to na tobě, že si prostě ty dáš oddělení, jdeme s voltáží na 45, nebo zůstáváme prostě, nebo je nějaký tlak spolupracovníků, že by ti řekli... Jsem schopen zařídit to, že se na tom domluvíme. Jo. Co to je obchod přímým přenosu? Obchod? No, vy se na to domluvíte, business. Jo, hej. Takže je vás tam, no takhle, i tam nějaká třeba skupina lidí, kteří mají taky rádi prostě whisky, ale kteří řeknou, hlavně, jako to mě to být skupina, je to spolupražitější. Pojďme do toho. No, a ty jsi schopen jim říct, dobře, kluci, vyhovím, pojďme do toho. Šlo by to takhle udělat, ale fakticky je to spíš tak, že řeknu, jak to bude. Jo. Výborně. A pak si za to nesu odpovědnost, jak říkal. Jako to já jsem si to v pořádku, že tak má být. Tak to je asi všude, že prostě jako, nemůže být jeden tým lidí, že každý mu chutá něco jiného. Máš pět lidí, každý mu chutá prostě jiná whisky a jiné voltáže a těžko se budou spolu dohadovat. Jako v kuchyni, říkám, svou dobu může být jenom jeden šéf kuchař. Ano. Tak je to i v této branži. Protože nemohou být tři šéfkuchaři, kteří mluví, já to chci dělat takhle, já to chci dělat takhle, ne, dělat to všechno špatně, budu dělat takhle, ne, to nejde. A prostě musí jeden, který to ne, dělat to takhle, bude chutná, nebude. A vy ostatní to taky dělíte takhle. Je to na mě, jasně. Nechutná, tak vy vyhoďte, do prdele, pokud to chutná, jde dobře. Chci prémii. To je docela dobré. Důležitá poznámka. U těch prémií? Ano. Václave. Václave tady. Ne, on se jiného Václava, on se... Já ty prémie dál nebudu, to bude vaši. Já se ještě chučí malá židovská firma. Dobrá, tak teda můžeme postoupit do dalšího vzorku. A to je vzorek číslo 1. Ano, pojďme na to. U naší verze, u Olvelu. Co si budeš dělat, Smišero? No vypije to, on si to stále udělat si chvíličko. Já nepiju. Já už jsem přestal. Můj dělat chvílečko. Já už jsem to vypil. Měli od té doby, co vynalazí systém tankuje. Tak hoši, jestli máte zaprázené sklenky? No. Se dělá na lavy, kolek. To je moje. Já jsem v pohodě, ale... Moje tady to. Myslím, nej. Kolik je vlastně hodin? Wow. Spousta lidí u toho tráví vlastně... Co za den? Já tam se pět dneska. No. Já jsem testoval šibdělost. Víš, to tady budu ve skočku, takže to bych ještě nemůžu. Podle mě věřil tomu, že ještě. Pokud nebudeš to, jak je to nějaká chvíla, nebych mě to chvíli ve skočku. Přátelé, napište nám do komentářů, jedne z úterý, u Andrelíku je čtvrtek. No, dobře, jak myslíš? Ano, čtvrtek je v suterénu u Routa. U Andrelíku taky dneska úterý. Tady jsme
jiné dimenzi. No takhle, to je cesta časem. To jsme buď v minulém čtvrtku nebo v budoucím čtvrtku, to je otázka. A my jsme shodou okolností přesně mezi čtvrtky. A vůbec nejlepší jsou ty večírky z úterý na čtvrtek. Ano. A nebo z pondělka na neděli. Z pondělka na neděli. To se taky stává, ale to spíš v mladších časech. Kdo z vás to pamatuje, ty bláho, no? Na, já ne, na střední, já střední, ne, večírky si nepamatuju. Na střední, jak ho bude takový večírky, no. Taky ne. Já na střední chodil do kostela, já jsem nechostal. Rád bych se do těch časů někdy nakouknul, než vrátil, to určitě ne, ale... Dobrá, jdeme k vzorku číslo 2. Totiž vlastně, vzorku vlastně číslo 1. Číslo 1. Druhý vzorek má číslo 1, aby se to nepletlo. Přesně tak, ale v pořadí je to vzorek číslo 2, ale jinak napsaný je to tak vzorek číslo 1. V pořadí je to přesně pátý vzorek. Musíš, že je krásně žvýkavý tady. A buba, buba. Teď vám dáme ochutnat. Má to 54,2% alkoholu, co to je, jaké to disky. Zadále nějakou dobu sudu po bourbonu. Skutečně. A následný finish, 3 roky Sherry Oloroso First Fill. Nebo za kombinaci té vanilky s tím ocem, ten neskutečný. Tato whisky bude za týden, doslova za týden do prodeje, bude to jedna z růží, kdo vlastně nás zná, takže vydáme whisky páni růže, je to pán edice, to bude Golden Rose páni z Jindřichova Hradce, tím to zdravíme Tomáše Hradce a další Hradce, který na nás koukají, a dámy Hradcové a všichni, kteří mají něco společným s Hradcem. A tato whisky... Shodou okolností, jako vy jste měli tu rovnoběžku, tak má stejné procento alkoholu jako třeba Ardbeg, jak se to čte, to Ügedal. Ügedal. Pojďme dál. Je to náhoda, nebo to není náhoda, to je na každém, ale opravdu... Určitě je to náhoda. Nebo počkej, vy jste byli první? Ne. A? Tak to možná nebude náhoda. Toto není náhoda, ale musím říct, že opravdu, když jsem tu whisky testoval, tak v tomto zhruba procentu mi byla nejsympatičtější, že tato whisky konkrétně chtěla vyšší procento. Jo, já jsem, nezávislý pozorovatel je fakt moc pěkná tady tam. Myslím, že to je fakt taková mlaskózní, taková fakt žvejkavá, plná... To šery tam už opravdu... Kolik šťastivců nás dneska vlastně pije? Napíš asi 40, 35, 40, nevím, víte. Já, to je tam... Upřímně musím říct, že tady je krása kolem plný ruky. Ta krásná komise právě toho bourbonu, teď se nám projevil tou vanilkou, tou jemnou vanilkou a do toho Sherry Oloroso přesně ty 3 roky. Pro mě, kdyby jsem uvařil původně, řekl, to je moc dlouho, tady krásně to dalo, bylo to, to kanované ovoce, hrozinky, lůšťavnatost, a není to tak suchý, jako by to bylo čas. Zajímavostí je, že ty whisky, teda, je bez urážky věku, ale můžu prozradit, víš, že vy jste naše fanoušci, že se jedná zhruba o 5 letou. Whisky? Víš, že se dívají jenom naši fanoušci. No tak, i kdyby se nedívali naši fanoušci, tak... Může to venku. Ne, to je jenku, je to vlastně úplně jedno. Ale zhruba... Protože ta whisky bez udání stáří je 5 letá. Není vyloženě 5 letá. Jestli má 4-9 nebo 5-4 roku, nevím, něco okolo 5 let prostě. Takže to je to prostě krásně, krásný kávu. Ale zajímavostí na tom je, že 2 roky z toho byl bourbon a 3 roky šery, takže tam daleko markantnější podíl zrání v sudu po Sherry Oloroso. A to Sherry je mnohem to převálcovalo. Převálcovalo, jednoznačně. A to byly jako Ale zůstane tam ta vanilka, jak říkáš. Ten vanilkový cukr takový. Kávovinka, takový krásný, krásná kávovinka. Jako za mě tohle to prostě, protože to je 5 letá whisky, že? Tak jako dá se to velice dobře pít. Je to moc pěkný, musím říct, že tohle to jako je pro mě... Oni ty mladé whisky se nepíjí špatně. Některé. Jak které, ano, samozřejmě. Jako takhle, ty mladé dobré whisky se nepíjí špatně. Dobré, no. Ty nedobré whisky se pijí špatně i staré. To je pravda. To je takové moje životní zjištění, že když něco není dobré, tak když je to starší, tak je to jenom starší a furt nedobré. Říkal jsem fakt barva, jako je mahagonek, vůně hrozinky, chuť taková, tužká čokoláda. Tam vliv toho šery jako perfektní. Takže vlastně vy jste první, který si zakoupili vzorky tady od Vaška Routa, tak jste první, kdo to chutnají. První, kdo to chutnají. Já bych to odstavil to záklonem. Není to škoda? Já už mám jenom trošku, víš? No, tak... Tady záklon škoda, ale... No, a také se to dělá na Moravě. My, kulturní lidé... Tato whisky samozřejmě bude mít svoji... Buržujové. Bude mít svoji cenovku, že? Nemůžeme pouštět za levné peníze. Tak má to... Já to tady kopu, vole, s hlubokým záklonem. Ukáši, co to je dneska 300, ty vole. No, 300 euro je prd, jo. Zemavej. Počkej, já jsem neříkal, zase by se ty lidi nasral, jo.
Dozvíte se, že na brzy, vy, který jste členi našeho klubu, tak vás brzy obešlou. A hled po Velikonocích to vždycky půjde do prodeje. Hled po Velikonocích. Hned po Velikonocích. Hled po Velikonocích. Je to vlastně úplně jedno. A zase si myslím, že je ukázáno, že právě když se s tím sudy trošku hraje, že to lze i takto mladé pít. A jsem si říkal, pro mě byla bomba. Kdybych mohl vzít 10letou bourbonovou whisky a dát ji na finish do toho Sherry Oloroza a pak to ochutnává prostě po půl roka. A to je jako můj cíl do budoucna. Bohužel prostě v té době, kdy ten sud jsme brali, to chci zmínit, že historika je zajímavá v tom, že byla doba covidová, byl první vlastně covid, v roce 2020. To byl první covid, ano. A hned z kraje toho roku 2020 jsme ten sud objednali a vlastně jedná se o covidovou whisky. A vím, že tenkrát jsem mi dával nějaký post, že jsem něco psal lidem, že vlastně jsem zvědavý, až tato whisky půjde do prodeje, tak vlastně pokud se to někdo z vás pamatuje, tak jedná se přímo tento sud. A sám jsem se bál, že ta whisky bude přetažená, přesně říkala Vašek, vlastně 3 roky první plnění, jako je toho tam hodně, je tam takový hodně opravdu kořenitostí, hodně toho ovoce, ale na druhou stranu, v tom mládí, asi to ne, jo, prostě. Souhlasí s tou, nevím, jsem pravdu, jako u starší whisky bych se bál, to přehnal, ale pak vlastně tady to dalo podpořilo a přijel tam nechal, ho to nepřeválo, ten burbu, nepřeválo, žádný ne, ne. Ono, je to fakt pitelný, jako dá se krásně být. Ono doplnil ten burbu a udělal to fakt, říkám, ten krásný cake, je, musím říct, že tady ta whisky mi milé překvapila. A zimost je, protože já se ještě zeptám, kolik stál ten, když jste koupili v tom 20. roce, kolik stál ten Super Sherry? Stál zhruba okolo nějakých 800 euro. A to bylo 250. 225 bajk. No. Tak to je to, já teď to se vrátím ukazit, to zase vyleze nahoru. Jo, je to vlastně i bourbonový sodu každým rokem nahoru. A musím říct, že my jak se opravdu snažíme dělat ty whisky okolo nějakých 50, 50 na 52, tak u této whisky, když jsem ji nařekl právě na těch 50, 51, tak už ztrácela takový ten svůj charakter. Takže když jsem ji ochutnal v sudovce, tak byla taková za mě, ta chuť byla trošku potlačená, takže jsem ji malinko nařadil. A těch 54,2 po vzoru Arbek, Egedal maďarsky. Egedal, šereš, Korivrekan. Korivrekan. Jsme se v palivně dohodli, a rád budeme tomu množeném čísle, aby to nešlo na mě, že teda bude 54,2. A pokud nám to chutá, tak jedině dobře, napište. Mě to chutá. Pokud ne, tak mě naserete, tak to nepište vůbec, když se vám nechutná. A každopádně příští den budu na to nechutná. 11. Když se na to nechutná, běžte do prdele. Tam ne, tam je teplo. Nevím, jestli také. No, no, je třeba. To whisky, která si zaslouží záplň. Dobrá. Děkuji. Je dobrá. Moši, jsem rád, že vám chutnala a musí, že tam fakt přijde. Je tam, ještě jenom, jestli si můžeme jako zmínit, velký rozdíl pro vzorku číslo 2.1, teda ten první, co jsme měli z toho sru. Myslíš první vzorek s číslem 2? Hezká vůně, líbivost, která by tam mohla být, ta whisky je ještě rozháraná, usadí se, ale nešlo tady, to je opravdu už dotažené, proto vám říkám, že ta whisky už je do lahví, že už se to nemusíme stýkat, tato whisky do lahví rozhodně nepůjde, ta se ještě chvilku položí a ještě s ní bude pracováno. Ale jestli můžu říct, smysl toho vzorku číslo 1 byl ten, abyste ochutnali whisky v tom vývoji a pak si řekli, až ochutnat ten hotový vzorek, jaký kus zase ušla. To byl ten smysl. Za mě si můžu říct, tady to je naprosto hotová whisky v těch 5 letech nebo 5,5 letech plus minus. No, 4,9 tak 4,4. Prostě je taková nějaká neurčitá. A v tomhle věku je to naprosto hotová, jako vyzrálá whisky. Já si jenom představit, že by ještě zrál další dobu. Přesně tak. To už by, ano. To šer už by tam malinko začalo být dominantní, to dřevo by se tam začalo víc projevovat a už by to bylo agresivní. A také říkám, i za mě jako po těch 3 letech, já jsem, my jsme se o tom nechali bavit, já jsem říkal, že Sherry Oloroso 3 roky jako do finišování první plnění, no to jsem zvědavý a musím říct, jako mě to milé překvapilo. To je fakt milé překvapilo, je to krásná věc. Takže přátelé, děkuji za hodnocení kolegů. Golden Road příště na trhu a ten sud samozřejmě zůstal u nás ve sklepě, je znova naplněn a co v něm je, bude jako překvapení. No to je fantastické. Počkáte, to Sherry je znovu naplněn. Ano. Je to druhý plnění. Co se zvědět, to bude malinko už vydechnutý, to může být zajímavé, tam to může být další dobu a potom to může být zajímavé. Těžko to může být nezajímavé. Může. Těžko to může být nezajímavé. Nezajímavý výsek. Skutečně? Kvanta. Kvanta? Já bych mohl jmenovat právě s tím. Je fakt, že když jsem se třeba mi nesmí ani naznačilo. Když jsem se něčeho napil a třeba mi to jako, že bych řekl, to je nezajímavé. Neříkáš to, že? Říkám spíš, to je zajímavé.
No jo, ale obecně se používá, to je zajímavé u něčeho, co je hnusné. Ano, když to úplně jako, když... Ale ne vždycky to je pravidlo. Luky, to máš... Jako takhle, já to neříkám. Já jsem upřímný, řada lidí mi to má zase. Lukáš, to máš, to jsem jako, když vidíš ženskou, která není hnuská, ani chytrá, říkáš, ona je vlastně taková, ona je zajímavá. No ne hodná. No, říká se, že je hodná. Ona je zajímavá. Ona je hodná. No. Takže vždycky je to prostě, vždycky se řekne, je zajímavá. Dobře, no. Možná, tak často je používají. No, nebudu ti brát tvůj vzorek, tvůj čas pro tvůj vzorek. Slenové, lahve, krásné, naleštěné. Je pouho, pouhé. Ježiš, nespí, je prosím tě. Jako, já vím, že když tam což, svojí to závadí nic, ale zpěv ještě horší. Je to tak, ale... Pokolikáte jsi tady? Pokolikáte jsou tady. Tady, ano. Po druhé, ne? Po se nekoním, moc se mě bojí. Ty jsi to po druhé, že tě, teprve? Po druhé a po druhé, to je online. A všim si stane toho. Před chvílou. Toho, to je ptačí budky, nebo to je klícky. To souvisí pravděpodobně s tím, že to je na počest toho krocena. Ne, ne, aby si jako, že ten krocen tam vešel, jo? Ne, ten pták prostě je tak divoký, že tam se zavřil. Ale ty lidi to nevidí, to klícko. Nevidí. A oni si myslí, že lžeme? No dobře, ne, oni si klepou na čele a říkají si, debilové, vole. Počkej, to jsem dal. Kolik toho vypliš, už vidí klec. Přátelé, bojíme se o této lahvi. Kleci? V kleci. Ne, bavíme se o téhle. Ta v té kleci už je 10 let. A je otevřená. Ne, to je otevřená. Ne, je otevřená. To je právě... Ty jsi ochutná, ale nechutná, a ti jsi dělal klece. No, ne, bavíme se na tolik, že se říká, že jsi zavřu, ještě mi ochutná moc, aby jsem se stál. Tomu nevěřím. Že by zrovna krocan ti takhle chutná, ale tak. Jako musí říct, že vychutná krocan. Tohle jsem konkrétně? Spojnička. Já mám rád grillované krocan. No to taky jo. Ale vem si, dá si grillovaný krocan, zalejš to tady tím, to ještě zapečeš a já třeba ty já dělám ten buček na whisky, já právě na spojnice a to je žrálo. To je jako, je to trošku, leze to trošku do peněz, ale teda spotřebuješ toho flašku. No my říkáme, že dneska, až skončíme degustaci, že nám už neseš. Jako, taky jsi neobědval, že? Ne. Ty vole, jíbe se mnou na obědě, dostal mušle, ty bláho. Já musím říct, že ne, abych s tebou držel basu. No že jedu. Dal jsem mu najít, dostal mušle. Dostal jsem mušle. Dostal několik piv, jako dobrý, ty jste viděli někteří na fotkách. Jak jsem tam napájel. Byl jsem nasycený i napájen. A ty, kdyby si byl vědět dřív, tak bys byl tak... Kdyby si tak jsem byl s náma, no. Kdyby byly ryby v ryti, tak nechodím na Moravu. Až bude Korvel a Olkok 3, tak se musíme slíbit, že přijedeš dřív. A já uvařím. A vaše uvaří konečně ten buček na Krocanovi. A tam potom chlapci pochopíte, že už mám manželky vařit nebudou. My to pochopíme, ale to pochopí oni. No, oni to pochopí rádi. Tak Mirku, co pijem? Tak whisky. Celá tak večer. Jo, tak tím bych to ukončil. No, děkujeme za pozornost. Poslední vzorek je vzorek číslo 2 z Goldkoku, z Vizovic. Skutečně vzorek číslo 2. Vzorek číslo 2. A v tomto případě je to destilát z roku 2008. První destilace ve Vizovici, památná. A Brandy Finish. My jsme Brandy Finish uvedli na trh jako single cask, tuším rok zpátky, možná rok a půl, možná dva, nejsem si jistý. No, já bych říkal, že minimálně dva. Byly tam dva sudy. Oba po tom též brandy, ale jeden, a to byl ten, který šel na trh, byl sud původně po víně, ve kterém, francouzský sud po víně, ve kterém potom zrálo to brandy 5 let. A v okamžiku, kdy my jsme destilovali to brandy ve Vizovicích, tak jsme jim zapůjčili i bourbonový sud. Mm. Takže to je. A tato whisky ležela vedle. Je to, Václav by ten sud mohl znát, protože si ho u mě před 3 lety zamluvil. A, takže stále tam je a není, konkrétně tento sud si Václav kdysi jako zamluvil, že ho chce. A to bylo těsně, ne, to nebude zas tak dávno, bylo to těsně potom, vy jste spolu dělali Kagon. No, no. Tak to bylo těsně no, potom. Já jsem říkal, že to jako Kagon, no. A je to ono, je to teda whisky, která ležela v sudu po... V bourbonovém sudu, ve kterém 5 let předtím nepřetržitě ležela vínovice, výrazná, krásně sladká, ale vínová hodně. A ta whisky je tím sudem posunutá úplně někam jinam. Je to velmi podobné té první edici, ale je to přece jenom trochu jiné, taky to tam leží díl. Ten sud už tomu zas o tolik nedá, ale je to opravdu ve srovnání s desítkou. Je to tam, ale to víno tam je. Ne, to víno tam je, ale není ta, spíš ta vínovice. A možná ne, ta trpkost těch stopek. Jak, takhle, totiž ta vínovice byla z vína, které se nepovedlo.
A oni ho potřebovali nějak předělat, tak jsme ho přepálili, udělali z toho vínovici, ta se naopak povedla, to je senzace. Tady jako víno, necítí tam cítit tu vínovici, tam cítí tu vinou pálenku. Tak, to taky bavilo. Ta suchá. Přesně. Já musím říct, že jsem byl to líbilo, tyka. Velký fanoušek vašeho vydání, vždycky po vínovici. A toto je sestra nebo bratr, těžko říct. To dokončí, tak úplně cítím, tady naopak začíná dominovat trošku ta vínovice na to whisky. Ale jako, jak mi to někdy vadí, jako, když je dominantní jediný druh alkoholu, který tam má, tak mi to nevadí. Tady to je, ona jako lehce dominuje, ale pořád tam ta whisky je. Hlavně přátelé, pijete Goldcock s jinými než švestkovými tóny. Jsou to konečně vínové tóny. No, konečně je to jiné. Jako, ne, to dominantní. A má to 64,5? Jak je to možné? To je dobré, koukám, že rok 2014, 59. Rok 2008, 64. Je to o tom to sudu, ve kterém to bylo předtím. Ty sudy dělají obrovské. Kde to máš postavit, jak máš velký sud, jak se to máš položený. Až takhle markantně, tam stoupá alkohol. Nestoupá. Spíš tady klesá, My jsme část ročí. No ale tady stoupáme. Nestoupá. My dneska to děláme na zhruba 63. Já ale že vždycky dáváte na 60. Dávali jste v kolik? Přímě, v roce 2008 my nemáme úplně přesné záznamy o tom, v kolik. Takže možná kolik to mělo, protože to metr vyteklo, co tam měli. Takže to mohlo být třeba 68-69. Klidně 70%. No, přes 70 zcela jistě ne. Tam vůbec nejde. My chodíme k těm 67. Já právě myslel, že máte 63, tak protože si tím, že 64, jo, Ne, to se nestalo, ale kleslo to hrozně málo. A původně to prostě mělo hodně. Je to fakt jako, je to trochu úlet, je to opravdu něco jiného, než desetiletý Goldcock, než osmička. Je to prostě úlet, fakt mě to taky jako hrozně baví. Je to ty dvě vaše poslední mě fakt strašně baví. Taky jsme nechali rádi. To je to pořadí. Je vidět, že dokážem vybrat whisky na závěr. Já mám pocit, že se to povedlo, jako. Už mám to. My jako dneska to jdeme včas, protože minule jsme to uslali trošku později. To si nepamatuju. No právě proto. Dneska jsme to včas, protože kdyby jsme to neudělali... Počkej, ty po mně dnes nebudeš házet rašelinou. Dneska ne, dneska ti nechám žít. Bylo to tam přece, pamatuju, že přišela. Daj má! Takže jsem minule slyšel, že to bylo něco takového, jako že když se dva až tři chalani potkají někde v krčme, to řekl někdo do Slovenska, že by to bylo easy. To by jezdy se nedovolil. Ne, to by nedovolil. Ne. Tak nevím, kdo to říkal. No ale však my jsme se potkali tady v krčme. Taká krčma, no, tohle. To je studovna, my se podívej, vidí web, přišli si nápis. To je whisky studovna, to není žádná krčma. To se studuje. Akorát mám někdy studenty, kteří jsou strašně jako aktivní a studovat, že je přestudovat. No. Aha! Ono by se nefotovalo přirovnat, když třeba skotský destilery dělají nějaký, nebo nejenom skotský, ale to i český potkaři. Finiše v koňakových sudech, samozřejmě to je daleko výraznější, teda, ale daleko výraznější. A je to pro mě mnohem přijatelnější, ne, a baví mě to daleko víc tohle. No, daleko víc se to baví. Koňaku je taková, no, to je fakt jako taková výrazná linka. Jo, úplně to je deš a už. To super, no ale to bude nalahný tohle. Až jeho sud. Takže, on říkal, prosím tě, prodáš mi ho, já říkám jo, akorát pak řekl, a za kolik, já jsem řekl, já ti dám vědět, no. A to už jsem nedal vědět, ale od té doby tam ten sud je pro Vaška. Já právě myslím, že to jako propás, takže ten sud je má. Ne, on mi dotýká se sedovi, pojď za něj chce. Samozřejmě jako malé židovské firmy, my se dokážeme, jak říkáme nás, mazel to. My se dohodneme. Jako bude to drahé samozřejmě. Tak to. No, počkej. Bude to za nekřesťanské peníze. Ano, to dej nikomu jinému, jako pochopí, jako, víš co si říká, židžina neukrade. No, je to, já si trošku sedím na vědění. Jaký je rozdíl mezi touto věcí, která zdrala v sudu po vínovici oproti té minulé, kterou jste vydali přímo dvou rokům. V čase. Takže je tam o to díl, ta tam leží, leží tam dopeď, když to tam ta už je vládí. Takže čas a tam ten sud, ano, ale byla do toho sudu po vínovici byla vložena ve stejném okamžiku, tato je tam ale o tu dobu od vydání té minulé déle. A jsou to dva rozdílné sudy. Jeden, ale z hodou okolností ten vinný je 220 vlastně a toto je 200. Takže v obou těch sudech 5 let předtím nepřetržitě zrála stejná vínovice, ale jeden byl původně po víně a jeden původně po bourbonu. A toto je ten původně po bourbonu. Ten původně po víně, ve kterém pak zrála vínovice, a tedy z jiného dřeva. Tam je možná těch 5 let té vínovice dalo tomu sudu takový... Přesně, to tak změnilo jako ránu, že není důležité možná, co v něm bylo předtím. Ale
ten rozdíl v těch sudech je samozřejmě ve dřevě, protože to je francouzský dub a americký. Ale my budeme musit říct jednu věc, jako já už moc se zkoumusím dole, tak jak už je kolem mě takovým to vrchou, už jako když to tam nechají další dobu, to už tak už to nemá dřevo, tam růst. Ale začal nám domělovat to dřevo, jo. No. Tak už tam je ten názak, lehunký názak, jako tady to nevadí vůbec. Tady to já se vám říkám smudra. Bohužel vy doma nemůžete se ještě nalít. Jestli jste si už... Já si ne, tak si dejte. Vy nemůžete si dovolit ten luxus toho, že... Ale my bychom si mohli dovolit, víš, jako kdyby nám dali. Jako my se nevráníme, tak jako... Vidíte? A ona říká, že jsme má kudáž ruská firma. Krkavčí síní. Takhle řekl jednouše, já pokázím maminku má z jiných Čech a o Jeučiších si říká jistě, že Jeučiši, co to jsou Jeučiši? To jsou Skoti, které pro nadměrnou lachnost vyhnali ze Skotska. A poznáváš mě, vidíte? Tak ty geny mám stejný, že jo? Takže... Samozřejmě, když člověk vaškovi si něco nalejte, říkne, sama málo. Bohužel, nezlob se. To samý jsem jako... A druhý den ráno, pokrali stařenku. Mrek, ještě nevíš, že jsem tu dolahy pokrat, takže... Ještě ne, protože se to ještě nestalo, ale ráno. Ráno zjistíš. Já tam malinko rozkápnu. A ukaž, to mě zajímá, jaké to je s vodou. Já vodu moc nepiju. Já právě taky voda jako H2O, jako dihydrogen monoxid mi fakt nedělá dobře na játra. Už je to název je hustý. Je to super. Já nemám zkušenosti s rozkapáváním whisky, kolik se tam ta kape. Záleží na chuti. Já se musím říct, že když třeba, aby to ještě bylo pro někoho zajímavé, my jsme úplně nekončili hned. Můj subjektivní názor. Jako budeme vyzílat do půlnoci? Ne, to určitě ne. Ale co jsem třeba možná ochotnil kolkuky z té práce, co se tam dával dohromady. Mě strašně byl Virgin Oak, to byl jako famózní whisky. Pak mi bavilo právě to minulý vydání té vínovice. A hrozně mě bavilo, zdravím Karla Pinku, on mě taky jistě rád vidí, a hrozně moc mě bavilo jeho Madeira. Ale velice. A to myslím teď tu Madeiru, tu druhý vydání, myslím, že to bylo druhý vydání, ta nekouřovka. A to jsou za mě jako asi tři nejlepší goldcocky, za mě osobně. Mě třeba zajímalo, co mají lidi, kteří se na nás trví, jako své nejlepší. A to mě hrozně bavilo. Mě strašně ještě bavilo, co mě bavilo, jak měl z Dany, jak měl ten... Pino. Ano, to jsem zapomněl, tak samozřejmě. Musím říct, ten návrh, jo. To jsem fakt, to jsem opovědnil, to je neskutečný. No. Jako... Podle mě nejlepší je prostě normální zředěný desetiletý goldcock. Protože udělat jeden dobrý sud mi každý ho udá. Ale vole, udělat tolik dobré whisky, aby to lidi ocenili. Není to pravda. Tak já... Tomu se nevěříš. Já jako budu mluvit trošku jinak, dobrý sud jako udělat je umění, jo. Ale já říkám, Mirek má pravdu. Oboje. To já vždycky říkám, já jsem pivař. Ale kamarádi slávci vždycky říkají, že možná spravil slávka, ať udělá třikrát, čtyřikrát po sobě klasickou desítku ležáka a je pořád stejná. To je to umění. Jako, je to pořád stejná a dobrá. Ano, přesně. Ale to, když ti jednou šoukne zvukný vlačník, ty Karle na sebe podařil, tak to ještě dochmelím zasune ještě dvěma chmelama a dáme to jako speciál. A píšem na to citra, lidi to koupí. Mám se teda vyložit, hoši, že jdete do mě, jakože to mám pokaždý jiné a pokaždý jako ne, dobré. Toto jsem challengeoval, když jsem mluvil o tom Korenžu. No. To už jsem do tebe šel. O tom Korenžu? Korenžu, neumíš moravský, vole. Já mluvím normálně česky. O tom Korenžu? O tom Korenžu, ne, Lukášu. Máš obě uši? Mašku, máš nějaký duš? Já jsem mu minulý zjíval, že ještě jednou řekne ty vole. Lukášu. A jako můj soused doktor, který ztratil ucho, který měl Lukášu. Ne, to bude dobrý. Kurva. Takže, a je to jako... Třeba tak, že když zítra uvidíte, že v Praze byl zavražený nějaký moravský přistěhovalec, imigrant, tak jako víte, kdo to udělal. A víte, kdo to byl? Kdo by tam přivandroval, co? Samozřejmě... Já jsem samozřejmě... Obojím, pravda, co jsem četl komenty jako diváků, takže já jsem to bohužel neviděl. Já nemůžu svědčit. Obojím máte... Já všechno, ukažte ještě jednou, ukažte ještě jednou. To. No ale tu si říká whisky yoga. Plné sklenice. Tu si říká whisky yoga. Podívej se, vidíte ten zákon. Tady bych udělal, už mě nezvednou. Tak se pozná ten trénink s Vizuvis. No. Žádné soboty, neděle. Musím se umluvit Danemu, protože se kouká, nebo když se jednou bude dívat, tak samozřejmě jeho Pinot Noir jsem zapomněl, jako jak jsem ho zapomenul. Že? No já se nezapomínám. No je to vidět, že... Vidíš, jako víš, kdo ten nezapomíná. No ale jako máš takzvané kamarády, kde to každý zapomíná. Ten Pinot Noir by říct, že jsem možná fakt jako až jako nejlepší. Teda. Abych se teď vyžel. Pozdě. Ale jako je zjímavý, že my jsme jako velikou řadu, velikou spoustu.
každému sedí něco jiného. A proto, aby si každý něco našel. Ano. Pak jsou tací, kteří prostě si koupí u každého a ochutnají, a něco ochutná víc, něco míň, prostě to je to standard, to je normálka. Ale říkám, napište schválně a klidně napište i na nás, jestli ještě teď stavujete. Já jsem to chtěl navrhnout, víš, jako, že by to bylo fér, jako, že bychom ještě navrhli, jako, které naopak jako staré studně vám chutnaly jako nejvíc. Jo? A třeba tobě ten tvůj kagor. Jo, nebo jiné spíš. Proč se to nechal nalovat? Proč se to nechal nalovat? Já jsem myslel, jako, že to bylo veřejný prodej, nebo tak? Ne, to bylo dobrý peníze. Já bych se lidi to říkal, jako, hej, kusy výprodej, to nikdo nechce, mají soudky, ty hozený, jako použít už někdo. Musí jako, vlastně to já, tu historii možná někdo zná, to bylo tak, že já jsem Lukáš a dal mi výprodej, a dám mi z toho kagru, já jsem na říkal, to prdle, to je dobrý, to chci. A říkám, to je fakt udáčka, to je nádej, to se fakt povedlo, jako. Ale říkám, to, já jsem vůbec nepočítal s tím, že by se mi někdy to. A tak jsme se nějak nějakom vybavili a vzniklo z toho, že tak my tady uděláme ten kagor, tak, jak jsem ho prostě chtěl. Ještě ho nechali zapojit v tom bourbonu ten rok. No. Musím říct, že jako já jsem naprosto jako unešenej, tak já ho piju normálně. Jo. A mě fakt, jako musím říct, že ten kagor je malý. A teď musím říct, že jestli mám říct za mě, Heidelberg dneska, je ten druhý vzorek od Olderu. Za mě taky. A od tebe to brandy. No, to je neskutečné. Všichni asi. To jsou neskutečné věci. Tyhle to jsou whisky, které si umím představit, že já tady mám trošku namlsenou tu vištičku, tak si normálně budu dlejit a budu si je nalejvat a chutají. Opravdu fakt, bez ohledu na to, tyhle ty dvě jsou pro mě ten highlight dnešního večera. Jakože mi to předtím nechutnalo? Já nemůžu to představit. Bylo to hnusný předtím, no, ale jako já to nechtěl říkat. Ne, přátelé, mají i jiný desky, když jsou hezky, tak si stoupá přejmě, aby to nebo vidět. Ještě mě napadlo, krom toho, že budete psát, které staré studně vám... Jestli tady jim napíšou vůbec, no. Já jsem chtěl právě se zeptat, jestli jako, jaké to má zpoždění vlastně. Já nevím, jaké to má. Jo, tak to má krátké zpoždění, ale... No, a potom ještě máme-li nějaké dotazy, suňte je na nás, my ještě chviličku jsme schopni být online a jako komunikativní. Mám tady to. Nejmenovaný přispěvatel píše, ze studie ještě vizionera na kouřeně podat a moje svatební. Asi už někdo to věl, jo? Tak to je jasné, ano. Takže zdravíme pana Tomáše. Čau Tome, čau Andy, zdravíme samozřejmě domů. Jak myslíte? A myslím, to je super, že vám to chutná, to jsme rádi. Vizionér je jako pro mě, tak já jsem malinký, jako lehce mám takový odsup od té vizionéry, bude to příjemný, protože je to strašně zajímavý, jo. A poměrně konce mě neodpovídá, jo. Ale musím říct, že jako ta mezinárodní dáva... Přepálili cenově? Ne, to nemůže přepálit, tam jde o ten sud, že jako... Žádný případě, jsem naopak sudel jako velice levně. Ale ten sud je neskutečně drahý. To podpálili. Tady jsme byli ještě draž. Ten sud je neskutečně drahý. Když jsem se bavil třeba v Rukáli, když jsem bavil s Adamem, a oni koupili strom, když jsi to udělal sudy, když to bylo pár sudů, prostě nějaké pár, jaká říkám, kolik to stalo, říkám, když jsme říkal, co říkám, Adame, řekni se mu, nestýď se, kdo to bylo, kolik to bylo? Jméno, ty myslíš, že jméno. Ty a on říká, kolik to bylo? Jméno. Říkám, jednouše, bylo to hodně luxusní auto. Ten strom. No. Z kterého měli třeba tři sudy, nebo? Tři, čtyři sudy. A tam ještě problém je to, že ta mizuna na to zpracování je fakt jako problematická, protože ona jako je křivká. Takže udělat opravdu, když to štípáš, tak z toho fakt jako je problém udělat ty sudy. Ona fakt se nechová úplně vstřísně. No. Ale je fakt, že ta whisky je jiná, ale za mě si myslím, že to je přeceňovaný, že jako Mizunara je to zajímavý, a poměr výkonce mi nedává přesně. Bavili jsme se o významu slova zajímavé. Je to zajímavé. A nemyslím vašu Mizunaru. Naši Mizunara je vynikající. To je dobrá. Je chleba z másla. Tam fakt jako cítíš ten soud, že opravdu? Je to jiný. Fakt to cítíš, říkáš, tam je fakt jenom zažít něco jiného. Jestli vám vyhovuje ten formát, kdy vlastně se vůbec nedíváme na vás a bavíme se tady jako tři opilci spolu. Já se dívám jako také dolů. To je taky úplně na hovno podle mě, víš, jako lidi se dívají jako na ten figuru. Že mi tak blbě ta kamera zabírá, jako. Chtěl bych si jako takhle jako zkrášli. Napiš tam jenom jednu, že když vám lidi asi takhle bavíme spolu, tak nám napište. Ano, my už vás příště... Jmenovitě vás pošleme. My to se znovu umončíme, takže to je jedno. Ale ne, ještě jsem chtěl říct, já mám s Mizunarou hrozně hezký příběh. Já jsem byl v Japonsku. Byl jsem v palírně Chichibu. U Ichiro. A... pro ní Chichiro? Ichiro? Chichiro je pro tebe. Ichiro. A bavil jsem se o tom, když jsi s Jirkou Šinoblem, to má hrozně rád. To byla nová, to je taková
Ten je jako warehouse, to je taková plechová bouda s sypaným makadamem, na tom jsou teda jako nějaké sudy. Říkali, že 9 z 10 sudů je ze Skotska teda, ale protože to leží na japonské půdě, tak je to japonská whisky. Já nejsem specialista na... Oni si koupili i destilát, sudy všechno. Všechno. No, jasně, tak, samozřejmě. Tak 2021 ledna, tak co bylo, jsou se na novo, v Japonsku je japonská whisky. A přesto klasické... Kde to bylo vypálené? Klasické Benevis, prakticky skoro se oprovoci šoupat do Japonska. No. A ta se vrála jako... Japonská legislativa to dovolovala. Ano, ale od roku 2001 bylo to zakázaný. Nebo není to zakázaný. Ale to třeba to jako transparentně... Musí deklarovat, jakou vodku pochází ten destilát. A my jsme tam byli, to byla... Čoče, oni měli těch sudů zhruba jak my, jo, jako střední stovky, vyšší stovky sudů. Ta pálenice jako taková byla jako malá... fakt plechové boudě, k tomu. Jako byla to vesnická pálenice, ale pikantní na tom bylo teda, že nejdřív jako svými dotazy je úplně zdrtil Vašek Šitner, protože to byla teda výprava Unie výrobců a distributorů lihovin, a Vašek Šitner nám na jejich zařízení začal popisovat funkci pivovaru, protože tam měli prostě jako pivovarskou technologii, a ty Japonce začal přesvědčovat o tom, jak to jako dělají, oni mu vysvětovali, že to dělají jinak, on jim říkal ne. Dobrý. A potom na konci, když pochopili, jako co jsme za skupinu, tak už ani neorganizovali organizovanou ochutnávku. No já tam, tady, vy to nevidíte, tady je sud prostě prázdný. A na to výko toho sudu nám naskládali bratru třeba 10 rozpitých lahví. Jo? Jako normálně rozčepů. A tady si vyzkoušejte, co chcete, a už jste do prdele. Jo? Jako. A my říkáme, dobře. To je vrchol snu Jirky Šenoblatovi. A mohli bychom si tady koupit někde lahev? No jasně, ale tady ne. Pálenici, tak jako... Ne, ale tady nedaleko, asi 20 minut cesty autobusem, nebo tím multivanem, nebo co to bylo, nebo minikarem, nebo jak se jmenuje, je... Tyhle, to nebyla benzín, no, taková větší benzínka, jako už to řeknu. A na té mají naši, ale to ti byla normálně jako blended grain, nebo něco takového, jako to prostě... A já jsem ten den měl ale narození. A tak jsem, a tak oni měli ale jako hrozně dobrou whisky. To byly, půlka z toho byly sudovky. No a já s Vaškem Šitnerem jsme teda vypili těch, ještě s třema dalšíma lidma, asi těch 5 lahví, ve kterých bylo zhruba takhle, jako těch sudovek. Některé z nich byly kouřovky. Fakt to bylo hrozně dobrý. To je mega, jsme se samozřejmě zbořili. A jeli jsme koupit ty speciální investiční lahve, které nikde na světě, krom té benzíky, nejsou dostány. Jsme tam přijeli. Tehdy začal účinkovat ten alkohol a já mám narozeniny na Václava. Jo, vítej. Tak jsme si... Vítej. Víš, že jsi se mi narodil. Takže jsme si koupili, já, Václav a několik dalších lidí, ty lahve. To je jediné a jedinečné whisky. Sedli jsme do toho autobusu a říkám, žele, já když mám ty narozeniny, tak jsem to otevřel. Rozlil. Vypijte. Václave, ty máš dneska svátek. Jasně. Tak jsme to vypili. Pak jsme to vypili ještě třem dalším lidem. A nedovezli jsme tam ani jednu tu lahve. No, vozili, pěkný. A proč mluvím o té mizunáře? Pak jsme přijeli do Tokia, šli jsme do nějakého baru a někdo, už nevím kdo, nám objednal lahev Chivas Regal mizunára a po její konzumaci jsem se snažil kolegovi sníst pruhy ze svetru hůlkama. Já jsem si myslel, že jsou na něm špagety. Odchází závěru. Takový to byl zážitek. To mě na mě to zapůsobilo. Takže ta mizunára je tak okouzlila. Ne, ta mizunára je vlastně jenom jako, mě okouzlilo jako ta bezprostřednost toho, jasně, to je skotská whisky, ale japonská. A vy jste to pálili, ne, a vy to lahujete jako japonskou, jo. Takže Ichiro Chichibu lahoval. To je totální podvod, prostě já jsem to, znám úplně, ta whisky byla dobrá, ale nebyla vůbec její. No, no, přesně. No. To tam leželo, to tady máme měsíc. Na férovku. No. Ano, úplně otevřeně. Oni jako v tom neviděli problém, protože v té době to nebyl problém. To je, já nevím, to je 5, 6, 7. A víš, odkud Ichiro toho nakupoval whisky? To nevím. My jsme se neptali, ale jako chyba. Podle mě fakt všechno z Benevisu teče do Japonska. Já bych doma někdy našel topic graf, kde máš přesně japonský whisky, které jsou ze skotským spojený. A říkám, tam klasika je třeba Benevis. Benevis je vlastně... Patří přece do skupiny. Ty konečně otevří zase na švýcí centrum. To a první palína, ty já vím, která před nějakým 8 dlouho to bylo, zavřela na švýcí centrum, protože oni veškerou produkci, co udělali, šoupali do Japonska.
Veškerá produkce prostě Benevisu šla do Japonska. Tak o Benevisu víme, že jo. A jaký další ještě? Jako říkám, já si je fakt můžu podívat. Já mám někdo, mám ten graf. Humor asi něco. Já bych se musel pak na to podívat. Mám doma ten graf. Pamatuju si, a to byl takový krásný jako plánogram. Jirka Šinovl to někde postoval, ale tam to bylo hrozně veliký. A stékalo se to do pár japonských. Právě to máš, jako, která je zkuská vysky, vlastně je japonský vysky. To roku, říkám, ten zákon platí od 1. 2022. Kdy oni musí prostě uvádět zdroj. Mm-hmm. A jako teda, abych to jako jenom neháněl, byli jsme v Yamazaki. Krásná palína. Senzační whisky. To bylo palína, jako tak. Není nejstarší, ale je to první palína vybudovaná přímo na výrobu jako whisky. Čili máš starší palíny, ty dělají jiný vysávky, jako mohou přijít na whisky, ale tady je přímo první, která viděl Shinjiro Masaka, jak si vybudoval Shinjiro Tori. No, tak to, co říkáš, že mi povědomá. Ty má asi zvládli, jestli se... Masataka Taketsuru a Shinjiro Oshori. Tori. Shinjiro Tori? Ano. A bylo to, jako, Yamazaki bylo skvělé. Mně se, na mě fakt jako udělalo dojem, jak oni k tomu přistupovali opravdu prakticky, kdybych to tak mohl říct, jako... Pragmaticky. Pragmaticky, možná ještě lepší jako slovo. Oni fakt jako... V jedné palivně se vůbec nestarají o to, odkud je ta whisky. V pohodě. A v té druhé, veškerou Yamazaki, kterou nám tam dali, zředili vodou. Všecko byl highball. Protože takhle Japonci pijou. Jako hodně whisky. Prostě. No jasně, normálně drink, takže, tam si dáš jo. Jako gin s tonikem, ale víš, gin tonik za sodovku a gin za whisky. Když jsi tak si nemohl použít prostě na highball. No jasně. Musel si říct, když jsi řekl, tak... Tak je na míli panánka. Jo. Ale všecko... Ale už tak nepiju. A musím říct, že to na mě to udělalo dojem, protože tohle je cesta, jak dostat jako do lidí víc whisky. Highball. Jako, protože ta naše skupina, jak se všichni známe, tam má asi 500 členů. A my musíme jít dál. Tak jestli chceme souhlasíme. S českou whisky ano. A obecně s českými pálenkami, destiláty, jo, ne likéry, destiláty, se posunou dál za hranice jako té skupiny nějakých, jako, tak je to prostě, třeba mix se sorovkou, je to hrozně, je to blbůvzdorné, jednoduché, funguje. Říkáme jednou, že jako říkám, whisky, jako pro, a to právě vždycky mi koukají takový ty whisky výkové, že miluju koktely z whisky, a říkám, a to je rozšíření vlastně ty skupiny o lidi, kteří by tu whisky normálně nepili, si je tu whisky dají, a oni se možná časem, já mám x lidí, kteří přes tohle to se dostali whisky jako čistý whisky, kteří prostě pili koktejly na whisky, nebo pitou whisky s kolou, jo. A dneska už pijou tu whisky. A to je takový to zpřístupnění ty whisky těm ostatním. Přinal jsem highball, pro mě to je na léto dobrý, jo. Vy dva pijete highbally v létě? Ne, říkám takhle, já se přiznal jako za mě, já v létě si dám gin tonic. Pro mě to je nejlepší. Ty čeče, víš, že musím říct, já jo. Ale ne po návštěvě Japonska, ale po návštěvě Skotska. Bereš na u Volkera, na Princess Street. Tam mě na to přivedli a říkám dobrý a já normálně se přiznám, že od té doby, vždycky když si doma otevřu anebo vezmu otevřenou láhev whisky, tak si ještě zkusím udělat jako highball. A teda a ještě od doby, kdy ve Vizovickém Albertu prodávají led v kostkách. Že jako když si to smícháš jenom ze studenou vodou, to je úplně nahodno. Musíš tam dát hromadu ledu, musí to prostě jako mít nějaké parametry. Bez ledu to nejde, no. Ale... Čistá voda, sodovka, nebo nějaká... Led, sodovka... A nějaká příchuť, třeba ještě tomu bude? Ne, ne, ne. Čistě. Tak vlastně ty vlastně tu sodovku, ona jak vlastně jak máš tam nepisí kuličitek. Máš jakou sodovku tady? Nemám. Jako nic. Jako, u mě problém v tom, že... Ale řekneme, zkoupil sodovku, dáme se hejboli s McLarenou 45. Ty vole. To je výzva, ale vás výzva, to je. Kam si nesete, já tam zavu, my to mám dáme. To je ročetí folie, ale jako udělal, přestal, ty vole, že bych udělal, jako na tu živě, jak si frajeři dávají hejbol z folie jedničky. Já proč ne? Když na to máme, proč bychom to letěli, že jo? Přesně tak. Normálně psychicky. Jo, a ty finančně. Já jsem chudá židovská firma, vole, pokud to. Ne. Žid možná ještě malá. Podle mě ty jsi protestant. Ne, já jsem katolík, vole. Ne, já jsem katolík, já mám... Jsi katolický kněz. Vlastně šlo jim faráři, já jsem mám skončit v semináři. Ale já jsem byl pochopil, že jako celý bát nedám, takže jsem do toho semináře šel. No. Tak co myslíte, přátelé, tak si myslím, že dnešní... Stačilo vám to, máme tam nějaké otázky, protože my jsme vyzvali posluchače, diváky a vůbec jako všechno... Jestli to nebo někdo je, jako jo, to je takový... No právě, já si myslím, že se na to dívá všech lidí, jo. Ne, dělá kukáci to uslídí, ale jako, oni se asi možná, oni se mohli, jako možná boje, jo. Já nevím, přátelé... Nebojte se. Jako,
My vám na všecko odpovíme. Chcete-li otázky, pište. Máš na to 4 vteřiny. Najděte si na Facebook, si najděte prostě Vistian Kill a tam pište. Máte to odpovíme poslední. Příště. To je, jak vám to neřekneme vůbec nic. Jako, to je nějaký moderátor, odpovíme příště. To je nějaký povědomý hlas takový, jo. Nevím. Mirek Matička, to neznáš. Já jsem docela lidem povědomý. Jo? Hm? Tak upojí se, ale babička říká, podle nosa, poznáš kosa. Přišlo, úplně jsi mě jako zamotal člověče tady tím hlasem. Jako já takže vzal, ne, to je jinak. Ještě Facebook, Vistian Kill, nebo vás, a proto jedno, najděte si jedno, kdo tam píšte otázky, kdyby jste... Jak už tady propálil, jako Lukáš, nepište mě na Facebooku, že máme odpovím pravděpodobně. No, píšte mě, píšte otázky na Mirka, já vám za ně odpovím. Píšte otázky na Mirka, ale ono neodpovím, protože Facebook nemá. No. Já se omlouvám. Já ho zeptám, zavolám, jak je to... Jirko s tím, jsi Jirka? Jo, s tím odkokem. A my odpovíme, protože rádi. A jelikož žádné otázky nepřišly... Tak s Bohem. Tak to musím ukončit. Vyčurat a spát. Takže přátelé, takže otázky nejsou, tak si možná, když pošlete později, tak kluci šli u mě. Podle mě folio s kolo. Folio s kolo? Přátelé, nejsme Mirka Kverková, která vezme 30 kg. Folio s kolo. Folio s kolo. No, Glenfig 30 kg z kola, už to tam leje, říkám, tak Mirek, u mě seš prostě mrtvý motička. Motička nesmrtelá. No, bohužel. Všetci motičko. Pořádku. My jsme Helenři. No, to jsme už zjistili, jo. Všimněte si, já takhle otočím tvář, když se podíváte, vidíte tu jizvu. Scarface. Jo. To jsou dva lidi v historii. Jeden se jmenoval Al Capone a druhý se jmenoval Mirek Motička. Už chápete proč. Takže přátelé, my vám děkujeme za pozornost. Možná jsme vás nepobavili jako minule, protože minule si o tom moc nepamatujeme. Dneska jsme to museli zodpovědět, to znamená, že jsme si jenom... jsme předali nějaké informace. Jaký? Ano. Nějaké, nevím. Jo, pak si to pustíme, když tak vyzvázme. No, a budeme si to nešťastný. Takže vám děkuji za pozornost. Možná vám to je... Když si ti budou lidi chtít psát, jako chci vrátit vstupné. Chcete nám někdy psát? 3.50. To byla Česká televize. Takže přátelé, děkujeme za pozornost. Děkujeme, já děkuji Krocům. Já vám také děkuji. Já jsem prostě jako ten nejmenší. No, protože jsi krásný. To jsou nejkrásnější, já jsem minulý byl prostě nejkrásnější. Se, my jako u nás jako ty lehce mentální postižení jako vždycky podporujeme, jo. Takže my přátelé, podpoříme. Takže přátelé, hezký večer. Doufám, že vám to něco přineslo, že jste se aspoň něco dověděli, možná i trošku pobavili. A možná, že no, pár milionů mozkových buněk vám to určitě vzalo, ale nicméně, kdybyste chtěli, tak ještě tady malinký zbyteček máme, takže kdo ještě nestihl koupit a chtěl by si to vychutnat, tak napište na kilt@seznam.cz. To je jako tvá mailová adresa? Ano, to je kilt@seznam.cz. A pokud nebudu jako někde daleko, to znamená asi 2 měsíce nebudu k dispozici, nicméně mám možná něco pošlu. Ano. Už to trvá, Přátelé. Děkujeme, ahoj, čau. Čau. A já vypínám. A hledám.